Přátelé, jdeme na to. Ano, jdeme na to. Tady jsme skončili. Přátelé, ano, pokud si pamatuju dobře, vlevo, dole, tak to byly takzvané poutní růže, neboli ty se dali, prosím vás, vystřelit za vpravo, vidíte, diabolky, to ještě myslím dneska funguje, to byly takový náboje do speciální zbraně, která moc nefungovala, protože většinou byla urvaná mířidla nebo hlaveň, takže moc se toho nevystřelili třeba za 5 korunů, ale šlo to. Tak ty vole, a teď to vlevo, generálku čau, to vlevo u generálka, jak tam napsal, jestli tady mám někoho, kdo se to pamatuje, to vlevo nad těma kytkama, ty vole, teď mluv, to vlevo nad těma kytkama, ty píčo, do prdele, to vlevo nad těma kytkama, ty píčo, no tak jo, počkej, já to zase upravím, abyste to viděli. Prostě zase malinko rozmrdalo, se omlouvám. A vydržte, hned to bude. Tak. Tak. Na gumě, ano, přesně tak. Ano, přátelé, to bylo jojo, paní Molavcová a její jojo z roku 380 ze studia Kamarád. Ano, přátelé, to bylo jojo, jako celkem populární to bylo tehdy, protože o toho moc nebylo, takže toto bylo jojo. Nedalo se to, prosím vás, moc sehnat, ale pokud jste byli šikovní, tak jste to mohli, prosím vás, vystřelit na té pouti. Když ještě nebyl Facebook, odstraňovali se, přátelé, většinou takhle, to jo. Vpravo vidíte důchodky a ty důchodky jsou, podle mě se nosí ještě dneska, si myslím, že bych viděl pár lidí, co je nosí. Vlevo nahoře to mi nic neříká, to je nějaká včelka, očividně to má kolečka, takže na to se možná dalo i sedět na tom, ale přesně netuším, čemu by to mohlo být. Jo, tak mít co, tak to já vůbec, tak to možná asi, protože to je asi dámský, že jo, nebo holčičí, takže, ale pravo, přátelé, důchodky, šestičko, jo. No tak, tady asi není potřeba zmiňovat vpravo legendární, vole, lízátka v podobě nuny, neboli dudlíku. My jsme v osmice a v sedmice byla móda nosit dudlíky. Ne, takovýhle se dalo maximálně to volizovat, ale to byly takový plastový dudlíky, to se nosilo prostě jako řetízek. Strašná moda vlevo, samozřejmě není potřeba představovat nu pagadi, neboli jen počkej zajíci, přátel, a vpravo, vlevo, dole, legendární kachnička, vole, whatever. Takže chobotnici, já jsem měl chobotnici, palačinky, jen počkej zajíci, ty vole, pak ještě myslím byl hokej jsem měl myslím taky a to bude asi všechno, ale asi jako největší king jsem byl s těma palačinkama, no, to byl srop. Štěstíčko, ty vole, tak to vpravo asi budeme znát, pokud vůbec celkově to byly, pokud si pamatuju dobře, tak to bylo na klíče se to dávalo, něco jako klíčenka, vlevo nahoře samozřejmě legendární to baterka, která byla myslím na dva ty velký busty, se tam dávaly, ty Dčka, ty největší buštíky, ty baterky, a vlevo to je nějaká lodička podle mě do vody, na vodu, takže whatever. Štěstíčko. Neználek, pokud si pamatuju dobře, tak to ty vole, já si myslím, že to byla povinná, ne, že takhle, že to byla školní četba v první třídě, neználek. Ale můžu se mailit, jo. Vrač mě, ty vole, to vypadá na nějakou půjčovnu knih, ty vole. Vpravo zase legendární, ty vole, různý píčoviny na klíče. A dole to byly kostičky, to bylo taky super, to bylo třeba 16 kostiček,
A každá z tý kosmičky měla různou barvu, různý design. A dalo se tam prostě whatever, takže to bylo super, no. Sakio, čau! Ořezává matko! Jo, generálku vidíš, tak to jsem asi já nevěděl, děkujeme. To jsem asi nevěděl. Tady vlevo samozřejmě legendární sedátko a pod ním, to jsem taky vždycky přemýšlel, co pod tím sedátkem lidi mají, ale po většinu tam měli klíče. Jako třeba, myslím, jako třeba 13, 14 klíč. A vpravo samozřejmě přátelé rádio, prosím. Disney za lidovku. Soprava na opravu duší automoto, to jsem, přátelé, pokud se nemýlím, tak je to, tohle to bude Herkules. A to lepidlo. A vlevo, to už jsme myslím viděli, to jsou to je ten káveles. Dole vlevo opět legendární magická tabulka. Myslím si, že drtivá z většina z nás to známe. A já do dneška jsem vždycky měl rád, jak se s tím hrkalo a to bylo super, ty vole. Pravda, no. Tak, tohle jsem taky měl, jako děcko vpravo. Ten aerobus, taková píčovinka, to myslím, že bylo na baterky. Že to jako by lítalo a dělalo to nějaký zvuky. No a vlevo samozřejmě legendární tuška, kde byl takový panáček ve vodě a dalo se s tím, když se tu tušku otočili, tak panáček padal a když jste otočili zpátky, tak padal taky. Děkujeme. Kolec přežil. Je no. Je to, stále to je v pořádku, ano. Mickey Mouse tam je. Melta se vyrábí u nás v Pardubicích stále. Stále se vyrábí, design to má podobně stejný, akorát už to bude mít asi jinou chuť. Vyrábí se to tady kousek ode mě, asi 2 kilometry v Kamovinách Pardubice. A vlevo nahoře, to vypadá jako nějaká z plastu. Tyve, není to na chleba, ale to asi byl pozdě, jo. To by asi nebylo takhle na té poličce. No a vlevo dole přátelé samozřejmě kachnička legendární, takže mám oba díly. Jako teď se úplně odběh, jako čího to neználka. Já myslím, že byly 3, ale to bych kecal. Nahej si papír, jo, ty vole. To je v prdeli. Tak kohouta jsem neměl, ale znám kohouta. Znám, ale neměl jsem ho. Vpravo nahoře legendární lyže, ty vole. A samozřejmě pro mě stanice Merkuru, na který jsem vyrost. A jak říkám, do dneška nevím, jak mohl táta postavit z toho Merkuru ten jeřáb. To mě do dneška jsem to nepobral, ty vole. To je prostě v prdeli, ty vole. To je... Ten Merkur to byl strop, ty vole. To budou vpravo. Já si myslím, že to bude na vánoční stromeček ozdoby. To vpravo. Ale můžu se mýlit. Kouta běhá. Tak opět vidíme, vpravo jsme si viděli už a vlevo autošrouby na státní poznávací značku. No ty píčo, vole. A legendární přátelé hodiny. Legendární hodiny vlevo. Legendární hodiny. Kterou jste hráli nejradši? No ten oběšenec mě moc nebavil. My jsme hráli celkem piškvorky. Hráli jsme město, jak se tam bylo? Město věc země? Už přesně nevím, jak se to jmenovalo. Vpravo nahoře, tady bych se rád zastavil, tam jsou pravítka, takzvaný trojúhelníky s ryskou. A na dýmovnici jste potřebovali ne ten zelený, ale ten vlevo. A takovej ten žluto-černý. Jo, to jste rozlámali, zabalili jste to do alobalu a zapálili, hoši. To byla dýmovnice jako prase, vole. Doporučuju každému, ale byl problém to sehnat, jo, protože to každý používal na dýmovnici, ale byl to strop, ty vole. Kordovan, to mě nic neříká, to nevím, co to kurva je. Kordovan nevím, ty vole. Do prdele. Tak rodé právo znám, maminka kupovala, nebo já jsem ještě chodil, táta kupoval rodý právo a máma kupovala obranu lidu. Rodý právo stalo 50 a obrana lidu stála korunu. Co jsem se ty vole vždycky tam čekal v těch frontách, ty vole. Druchema, to vypadá na nějakou stavebnici z papíru, vypadá to, jo.
Lentilko netuším, asi to máš trošku lehce posunutý. A pokud si pamatujete vlevo, tak to byl autobus, který dovážel jídlo do vesnic. Jo, nebylo to jako dneska, kdy v každém menším městě máte možnost se občerstvit typu byla a podobně, ale dřív to bylo trošku jinak a rozváželo to papání, přátelé. Takže dole vlevo legendární kytara, ty vole, 1. maj, to byl takový ten pochod veselej, ty vole, jsem se toho nachodil, ty vole, a vpravo vzadu nevím, to je právě fronta, asi nevím na co, ty vole, nevím na co, ty vole. Je to možný, kurva. Ostředivky sádla pro domácnost asi. Ty vole, tak to úplně nevím, to vpravo nahoře nevím, to vůbec nevím, co to je. A dole vpravo, já vám to takhle ukážu, dole vpravo, takhle jo, dole vpravo, to byla taková píčovina, na tom cvičili ženský, na to jsi, my tomu říkali twist jo, na to jsi stoupnul a jel si. Jo, ale mají nohama, já si myslím, že tam bude sádla, já si myslím, že tam bude, nebo prádla, tak tam bude asi prádla, oni to mají debilně, že jo, oni tady mají, jo, a já jsem netušil, že tam můžeme ještě pro předtím, tak, nebo pro, takže, pardon, že prosím vás, ano, to jsou, není to sádlo, ale prádlo, já už jsem taky debil, ty vole, mě už to, prosím vás, mě to dneska nepřemýšlí, vole, ale je to asi normální v mém věku, děkujeme. Do prdele. Tady technické práce, dřív pracovaly i ženy, i holky pracovaly u svěráků, takže odsidivka sádla, rozumím. Ždímačka. Do prdele. Sportovní páska, všichni asi budete znát, dneska se tomu říká izolačka, ale tohle to byla taková speciální, taková látková, jo. Taková opravdu jako dobrá. Obalovaly se tím hokejky. Vlevo není potřeba představovat papiňák, to je klasika. A nahoře vlevo do prdele. Tak z toho si nepamatuju nic naštěstí, ty vole. Otázku je, co je špatně, vole. Opět nesmí chybět, my jsme konzuli. My jsme s nima psali ještě na učňáku v roce 97. Jsme s nima ještě psali ve třeťáku, ty vole. Nejlepší bylo, že po vás chtěla učitelka, abyste psali 10 prstama a ve finále, když jste psali stačilo dvouma, tak se to zaseklo a už to nešlo. Jo, musel se to pak ručně ty dvě píčoviny od toho dostat, jo, a samozřejmě už to nešlo vrátit. Pak nějak v roce 98, to už jsem byl na vojně, tak byly elektronické psací stroje, to už bylo lepší. Ale tady ty to prosím vás ještě nedokázali opravit, takže když jste udělali hrubku, byla hodně vidět. A kojenecké plenkové kalhotky, koukám, přátelé, ano, kojenecké plenkové kalhotky, Jitek Spísek, děkujeme. Tak ty vole. Tak to vlevo absolutně nevím. To vlevo mě absolutně nic neříká. Vůbec netuším. Vůbec nevím, co by to mohlo být, to levo, vůbec nevím. Vpravo jo, to byla taková ta knížečka, kterou když si rozbalil, tak tam vyhrkli něco jako kulisy. To si pamatuju a dole vpravo, to už jsme myslím viděli, to jsou takový ty mléční sračky, vole, dětský, vole. To jako... Si vyprávěl, jak někde na vazbě s ním psal, jo. To bylo v Litoměřicích, kdy... Frajer přišel, ty vole, měl psací stroj, to byl strop, ty vole. Romo. Ty vole, to nevím, co to kurva může být, tohle, ty vole. To vpravo. Vůbec netuším, vůbec nevím, co by to mohlo být. Vůbec nevím, ty vole. Jo, to byly ty hebačky, no. Legendární hodinky, přátelé, legendární hodiny. Já si myslím, že ještě možná je pár lidí má doma dneska.
To byly PES, to myslím, že se vyrábí i dneska. To byly taky bobonky, jo, to, koukám, že tam je Toy Story, tak, je to, tak to vypadá, že už to není retro, ale trošku, trošku už jako novější. No a pravo, samozřejmě prosím vás, legendární, legendární šicí stroj, děkujeme. Pračka to byla? Ty vole, já vůbec nevím. Já vůbec nevím. Pardon. Tohle to budou zápalky, podle mě. Tohle, ne. Ne, ne, ne. Počkej, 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 počkej. To nebudou zápalky. Co to je? To je spořitelna, to vím jako. To vím, ale... Ty vole. To, co by to mohlo být? Spořte, budete mít, jo. Teď jste byl nějaký letáčky nebo něco, ale... Ty vole, to mě vůbec nic neříká tohle sto, ty vole. Do prdele. No, to mi nic neříká tohle sto, vůbec. Vůbec. Ruší obu, Gottwaldo. Vpravo ty panáčky znám. Dokonce si i ty rohlíčky, i ty, všechno si pamatuju. A všechno. I ty panáčky, všechno, ale do dneška nevím, na co to bylo. Jo, takhle, plánovací kalendář. Co jsem byl, to jsem nebyl, ale samozřejmě šálek znám. Tak vlevo, autíčko na ovládání by se dalo říct, prvotní. Dole si myslím, že to vypadá na nějaký přímotop. A vpravo nějaký mixer, ty vole, nějaký šlák se myslím. Pračka. Ty vole, Black Pete. Ano, tak tady asi není potřeba zmiňovat legendární brusle, v nich se skvěle pařily nohy a mixer, že jo, tam byl. Pak vidím vpravo dole, to bude konev, to byla ta, která pískala strašně, strašně řvala. A vpravo nahoře je rádio s gramofonem, Tetnův. Černý Petr asi netřeba představovat, legendární to hra, kdo ví, tak zná. Celkem prdel. Celkem prdel. Taky jsem byl pákrát Černý Petr. Ještě původní obal. Tohle to, jo, tohle je svíkací pero, pokud si pamatuju dobře. Svíkací pero, kde taky to bylo na bázi nějakého písku a když se to otočuje nahoru, myslím, tak se hočná oblíká a když druhou, tak byla zvlčená, teď mu. Slikací pero. Ty vole, výsadkář, tak to vůbec nevím, co by to mohlo být. To bude nějaká prostě nějaký vojáček. A vpravo bych to nazval večery pod lampou, přátelé. Večery pod lampou. No, vlevo diapozitiv, to je jasný, nahoře. Vlevo dole to vypadá na hodně, hodně starou břitvu na holení. A tady, no ty píčo. To bylo bludiště s tím do prdele. No. Ne míčkem, vole, s takovou kuličkou. To vpravo neznám, co je vedle toho. Motorka mi nic neříká. Tamhle to vypadá jako hodně špatná vysílačka a muchovouku neznám. Tetnův. Jo, vlastně máš pravdu, to byl ten padák, ty vole. Jo, ty vole, máš pravdu. Jak z toho, jo, jasný, už vím. A jakmile se to zamotalo, tak to bylo v prdeli. Do prdele. To vpravo znám, ale už se nepamatuju pravidla, jak jsme to hráli. Vůbec. Simpson, na to jsem dělal papíry, dvakrát neúspěšně, děkujeme.
Dolablevo kazeťák, který jsem používal já v roce 80, myslím 6 nebo 7, při prvotním očekávání výborného komputeru Sinclair ZX Spectrum Plus. A nahoře vlevo je balón. Ten balón vypadá masivně, přátel, ale není. Skvěle ten balón šlo nakopnout a někoho trefit. Děkujeme. Tak Spartakiáda asi není potřeba představovat. Spartakiádu to vypadá spíš na nějaký 75. ale whatever. Nahoře maliny. OK, OK. A vlevo Pico Magic. Pico, ne, Picomatic. To vypadá buď na nějakou mikro, vole, pračku, a nebo na nějakou hračku, děkujeme. Tak myslím, že golem z benziny asi budete znát, si myslím. Tam asi není potřeba představovat, co by to mohlo být z benziny. 16 korun, vole, to je celkem pěkné. Sifon, samozřejmě to je legenda, sifon, bombičky, ty vole, to je... A to vpravo nevím. To... Dětská pračka. A to byla. A vpravo, vy máte asi delay, že jo, hodně. Vy máte opožděný to hodně. Ale to je v pohodě, já to vydržím. A vpravo nahoře nevím, vypadá to jako nějaký, vole, naklistýr, ty vole. Jo. Retro Soda Stream. Si pamatuju, že jsem vždycky chodil, stálo to 5 korunů. Na výměnu bombiček jsem chodil. Ma prdel. Vždycky mě máma vyslala na doplnění bombiček. Ty vole. Tak tady asi po levi mě nic neříkaj. Vůbec. To vlevo, to vím, že to byl symbol sovětské olympiády z roku, myslím, 80. To ve prostřed, tak to byla hračka, to se takhle mačkala, tam byly rybičky, já se si trefoval, to vím. Pak to zrcátko, to bude nějaká píčovina pro holky, to mi nic neříká, a to vpravo mi taky nic neříká, do prdele, tak buď jsem mladej, anebo nevím, ty vole, do prdele. Do prdele. Tak potraviny asi není potřeba představovat, my jsme se ještě učili aranžování a propagaci, když jsme se ještě učili aranžovat vejlohy, jo. To taky by asi už dneska neprošlo, ale tady to nepáš, protože taková standardní vejloha, kde vidíte Lenina. Děkujeme. Kurs psaní na stroji, tak ten jsem absolvoval. Jo, a pak tam je taková, na to se dalo hrát, to jsi si strčil do huby a dalo se na to hrát, bylo to něco jako dneska, nevím ani jako k čemu to přirovnal. Ale bylo to hodně amatérský, ale jako každopádně to házelo to nějaký zvuky. Rádio, kurva. Tuzex. Tuzex, program, televizní noviny, nedělní chvilka poezie, ty vole, góly, body, sekundy, slovem a kapelou, zprávy a konec. Děkujeme. Cigarety, partizánky, zakuřte si ve zdraví, ale pozor. Z malé jiskry velký oheň bývá. Ano, přátelé, to je pravda. Děkujeme. To je pravda. Tady, ano, to je ta pračka, kterou jsme měli. Úplně stejnou pračku jsme měli doma, jak jsem vám říkal už včera. Kde vlevo vidíte standardně, jak se prádlo pralo. A pak se to vařečkou přihazovalo do té... Kurva, do píči. Já jsem úplně v prdeli, ty vole. Ždímačky, vole. Já jsem dneska úplně v prdeli, ty vole. Dneska, nevím, prostě, dneska jsem nějak úplně v prdeli, ty vole. Já jsem dneska úplně vyřízený, vole. Kurva. Kaka ty žávu. Tak, myslím si, že vpravo asi není potřeba představovat, pokud jste někdo dřív měli kontakt s malováním v letech 80., tak asi víte, že byly strašně v módě válečky. A my jsme měli samozřejmě doma válečky a že jich bylo, takže takhle nějak podobně, přátelé, to vypadalo, když jsem poprvé a naposledy začal něco s tatínkem vyvádět a kdy to potom tatínek musel následně přemalovat, protože to bylo tragédie. To byla tragédie v podobě mé maličkosti, protože se na to nejenže jako nedalo dívat, ale tak nějak jsem nepochopil, že to musí být z hřiška dolů a nikoliv zleva doprava. Děkujeme. Celá skina. Ty vole.
Tady opět, jak mám mít doma tu vosu ještě a samozřejmě Walkman. Jak vidíte, sluchátka byly takový, jakože byly, ale jako nebyly moc jako friendly, jo, ale jako byly, stačilo to. Důležitý byl nápis stereo a nápis Sony. Víc jste nepotřebovali a byli jste král. Jako válec, ano, to bylo, ano, to bylo umění, ano. To bylo umění. Jo, tak tady ten cevák, koukám, proti nachlazení, jo. Zuzka Extra, ty vole, to bude nějaká sračka asi. Toho Slavíka jsem měl. Do toho jste dali vodu a on zpíval. Fakt. Do toho jste dali malinko vodu a on zpíval. Fakt, ten Slavík. Bez prdele. Já jsem teda měl jinou barvu, ale normálně nahulvá ta... Blackpink, to je možný. Tak tohle vpravo mě nic neříká. Nevím. Trpaslíci, ale... Netuším. To mi co netuším, já jsem o to vždycky dával vodu, protože ono to mělo takový veselý zvuk, takže upřímně nevím, jestli to šlo bez vody, já jsem to jako dítě moc zkoušel. Jedně s vodou. Do prdele. Maketa. Kancelářské, nevím co to je, ty vole, kancelářské, nevím, gumy? To vypadá na gumy, ne? To vlevo. Vpravo nahoře je vysavač a dole, jo. Dole vpravo, poznáváte to, na co to je? Schválně, jestli to poznáte. Dole vpravo. Schválně, jestli to poznáte. Gumy to budou, že jo? Taky si myslím, no, to vlevo. Ale to, Správně, to je, tím se, my jsme tomu říkali, že to je jako na psí hovno, a tím se čistili boty, ty vole, celý dětství jsem přemýšlel, na co by to mohlo být, jo, protože jako nikoho jsem neviděl nikdy, jako že by to používal, ale fakt je to na boty, opravdu to je čistič bot, ty vole, jo, kdo by to do prdele tušil, ty vole, že to bude... Čistič bot, ty vole, do píči. Jo. Ty vole, zubař, ty vole, nahoře pravou prej zubař tady píšou, no tak dobrý, ty vole. Vlevo to vypadá na nějaký, jo, to jsou tanky, asi nějaký zatížový test. Já bych možná řekl, že to vypadá na Nuselák v Praze. A dole vlevo, to jsem taky měl, ale už nevím, na co to kurva bylo. Vím, že se s tím takhle dalo točit, ale k čemu to do prdele bylo, netuším, ty vole, jo, to do prdele. To jsou gumy, které negumovaly, ale akorát všechno zmazávaly. Silvuš, ahoj, čau. Je to možný. Do prdele. Jo, já taky ne. Já jsem nikdy se neviděl člověka, který by tam chodil, nebo který by tam šel a vošefal by... Ne. Nuselák, že jo? Jo. Zazvoníš a utečeš. Ano, to jsme používali často. My jsme teda používali nikoli tady tu metodu, ale forma... Parátek nebo syrek, výborná věc, třeba na sídlišti, a kdy aspoň se ty lidi poznali, jo, protože když jako necháte syrky třeba v 15 zvoncích, paráda, jo, to nemá chybu. U vás taky zvonili, jo, u vás taky, u mě taky, no, a furt zvoní, že jo. Takže šláč, jo. Jo, máš pravdu, Pletucho, máš pravdu, bo to šláč, no. Jo. Šla. Do prdele, vole. Do prdele. Nazdáre. Videoklipy a ceny jsou připraveny. Tak rychle k telefonům a můžeme začít. Ty píčo, vole. Ty vole!
Ty vole. Ty telefony. 069 tam je, ty vole. Láďa, to ještě byl přízlivej, ty vole. To ještě byl přízlivý, Láďa. Do prdele. Poděkud jsem zabloudili, pocit jistoty ve mně sílí. Moje srdce to má stíny. Ty vole, Saula asi nejde výčepu, to ty krávo. Ty píčo, vole. Do prdele. Ty píčo, tým a jeho život je nuda, tak to mě prcej, vole. Ty vole. Tak to je to. No. Ty vole, to jsme hodně zpátky, tak 93, vole. Ty vole. Ty vole. Ty píčo, vole. Pojď ke mně blíž, je tam hrubka. Je tam hrubka, taková hrubka. Máte někdo, prosím vás, na Moniku telefon? Ne, tak jako má tady hrubku, tak by mě zajímalo, jako, jak to jako udělá, že jo? Tak jako dneska asi ty donaty budou dneska smutný, jestli vůbec nějaké dneska budou. Já bych potřeboval dneska volat aspoň jeden donate, vole, aby zkusil ty nový donate alerty, ale má tady hrubku, ty vole. To je... Jako ty vole, to je jako, to já neodpustím tohle, to ne, tak prostě jsou to nějaký pravidla, ty vole, do píči, ty vole. Ty vole. Ona má Instagram, napiš ty na Instagram, že mi dluží, vole, peníze, do píči, ty vole. Les je tak krásný, les je nejmoudřejší. Ty vole, co to je, ty vole. A kdo to nepoznal, ten hned teď ať. Klidně jde si dál, la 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 la. Ty vole. Děkujeme moc za tuto kulturní vložku, jsem polichocen, konečně solidní start, děkujeme. Už jsem se bál, že dneska budu zadarmo do píči. Ale tak co, tady krásně vidíte, jo, tohle jsou streamy, které prostě já bych sem hrozně rád dělal častějc. Jo, ale mě to neuživí. Jo, mě to prostě neuživí, jo, tak se pak nedivte, že komentuju Alinku a podobný košťatá. Protože prostě, vole, lidem se to líbí a dává mi se to peníze, jo? Naopak, tady by se mohli spousta těch vymrdaných děcek něco dozvědět, jo? A mrdají to do huby, radši se dívají na Veldna třeba, jo? Což je teda hodně smutný. Já to dneška nechápu, jak se může někdo dívat na někoho, jak hraje nějakou hru, ty vole. To musí být šílená zábava, když prostě koukáš se na někoho, kdo streamuje hru, ty vole. Do píči. Ty vole, co to je, ty vole, brány, jo. Ty vole. A napřátelé, Jakub Smolík, vole, Kuba, až se ti nebude zdát, děkujeme. Krásné. Je rada, prostinka. Paláš, Přihapka a Pavlíček, přátel. Je tam! Za ta léta víme před, kam do lesa má jít. Klasika, vole! Za ta léta víme před, kam do lesa jít. Ty pičo, White Snake, ty vole! To je tak 94 možná, vole! Do prdele, ty vole! Přátelé, Lucie Vondráčková a E.T. teď píš. Ty píčo, vole, ta byla dobrá, ty vole, marmeláda její, ta byla dobrá, ty vole. Ta mě chutnala vždycky vodní, vole. Do prdele.
Ta byla dobrá, ty vole. Je tam, ty vole. Je tam. Ticho, ticho! Halo, Meduza. Ahoj Meduzo, tady je Renata z Havířova a chtěla by sem Rolling Stone, symbol parník. Rendo, pojď. Připrav se, hrajem. Ani píču, vole. Stop! Hej, má to LPčko spravený, má ten vinyl, ty vole. Ty vole, to bude časy, ty vole. Halo, Meduza. Ahoj Meduzo, tady je Lída. Vybrala jsem si Jakuba Smolíka, symbol rak. Do prdele. Připrav se, hrajem. Tak pojď. No je tam, krasavé z deska, vole, od pana boha, vole. Ty už jaký... Máš desko. Ty už jaký deska není, vole, deska, vole. Halo, Meduza. Moje Meduzo, tady Tomáš. Kdyby zrát píču, no, stahula svoje výčepu. Jak? Ty politričko. Připrav se, hrajem. Pojď! Mají tam ty vole, pešák, ty vole. Ty píčo, vole. Má tam tu desku přibe... Halo, Meduza. Ahoj Meduzo, chtěla bych nechat zahrát písničku od Lucky Vondráčkové, symbol rybka. Ta je pěkná. Připrav se, pojď. To bude CDčko, more. Stop. Do prdele, ty vole, to je škoda, ty vole. Máš disko. Halo, Meduza. Já jsem jenom hovno. Meduzo, tady Jitka. Chtěla bych písničku alkoholu s tím božralu. Alkohol. Připrav se, hrajem. Ty vole, tam se dovolat, ty vole. Stop. A hovno, vole. Máš člověka do huby, vole. Je tam, kdo to sedí, no. To, je tam suchánek, ty vole, ještě mladej. Halo, Meduza. Bester Boys. Přátelé, Šárka by ráda zahrála si od skupiny Bester Boys. Děkujeme. Pirátská vlajka. Bester Boys. Bester Boys, nejlepší. Stop. Jo, má tam to LPčko, ty vole, připravený, ty vole. Ty vole, to je strašný retro. Meduza. Ahoj Meduzo, tady je Petr. Petře, čau. Chtěl bych pustit písničku od Joe Sekády, Plachetnice, symbol. Joe Sekády, to jsou zabijáci tam. Připrav se, hrajem. Stop. Stop. No, hlavně piču. Ten fakáč, tyjo, ten byl skvělej. Halo, Meduza. Ahoj Meduzo, tady Jana. Chtěla bych zahrát 100 zvířat, symbol Meduza. Tak pojď. Připrav se, hrajem. Stop. Stop. Má tam tu desku připravenou, ty vole. Dlouhrající, vole. Long play, ty vole. Máš desku. Děcku. Ty vole, co to bylo za hovna, ty vole. Halo, ty pičo. Meduza. Ahoj Meduzo, tady Jana.
chtěla bych písničku od Načevy Symbol Kotva. Tak pojď ani, vole. Neskluvi to. Stop. To taky dneska už neprošlo, vole. Protože kdyby tady to jako ještě dneska bylo, jo, jak ta menu zase mi smívá, vole, tak to by byla prosím vás kyberšikana. Nebyl, ahoj, čau, vítej. Medúza. Ahoj, Medúzo, tady Hana. Chtěla bych klip básní Kles od Vltavy. Symbol záchranné kolo. Jak? Připrav se. Ty vole. Pojď! Do prdele! Tak pojď! Tohle prostě, vole, byl stop, ty vole. Teda takhle, já jsem se tam prosím vás nikdy nedovolal a bylo to jenom proto, že jsem neměl pevnou linku. Děkujeme. Ty pičo, vole. Prdele, ty vole. Já to věděl, ty vole, já jsem to věděl, vole. Do prdele. Možná, že stejně jako my na Kavčích horách i vy prožíváte tu chvíli. Hele, já jsem úplně v pohodě, jo. Já to prožívám jako vnitřně, jo. Jako mám tady, už tady mám připravený kulisy. Mám tady všude už ty vánoční jako věci někde. Mám tady toho spoustu vánočního, jenom to nevidím nikde. Kdy nad slova je pohled z očí do očí, úsměv či vzájemné pohlazení. Přesně. A to nám prosím vás dneska chybí. Pojďme se všichni virtuálně vzájemně pohladit. Zaměstnávali vaši pozornost právě v tuto chvíli chutný leč kostnatý kapřík či rozbalování dárků. Tak takhle, já jsem jako zase ty dárky moc často nerozbaloval o Vánocích a kapra jsem nežral, takže... Ale obdivu, jako třeba rybí polívka, vole, to bych v životě nepozřel, jo, to jako... To bych nesežral, ale respekt všem jako do toho žilu, mi to prostě připomíná smrad. Mějte prosím od nás, televizních pracovníků, přání štědrých Vánoc. Tak, jsou tam, ty vole. A já vás zvu ke krátkému štědrovečernímu zpravodajství televizních novin. Matě, děkujeme. Do prdele. Ty piče, už tam hrajou, ty vole. Už tam hrajou, Matě, děkujeme. Čekal jsem tam o tebe to dneska, ale dobře, no, tak zase... Ty vole, budou Vánoce, Martine, ty vole, jako trošku se pochlap, ty vole, jo. Dnes už po 18. se v podvečer z balkonu jednoho domu na Sezimoústeckém sídlišti... Ty píčo, Sezimo, už tam se hrajou, ty vole. ...zvala tato známá melodie. Ty píčo, vole. Přátelé, už tam hrajou, ty vole. Rok co rok na tuto chvíli čekají na štědrý den všichni sousedé ze širokého okolí. Patří ke krásné tradici. Jo, prostě, jo, lidi si hráli navzájem. Dneska, když někomu řekneš, aby ti hráli, tak... Jako není to dobrý, ale dřív to prosím vás neznamenalo to, co to znamená dneska. Včera s tímto muzicírováním začal táta Zdeněk Prášek. Po 8 letech se přidala dcera Šárka a o další 3 roky později i syn Zdeněk. A protože ten prožívá své první Vánoce ve vojenském stejnokroji. Já mám taky stejnokroj vojenský, ty vole, poctivej, ty vole. Zaskočil dnes za něho kole... Helmutek, nazdar ty talpo. Generálko, usidal někdy někomu bán? Ze žestového souboru Josef Janda. Hezky začali Vánoce na sílišti v Sezimově Ústí. Co říkáte? Ty piče, má je z balkóna, ne? Úplně nahluváta z balkóna. Má ho tam, fežák.
tak. Vždycky musíš najet na ten... Na... Děkuji moc, Markétě, za tento veselý song. K tomu Alcatelovi, no, tak jako, hle, mně se na něm líbilo, že byl takový tichej ten, přišel, myslím, že začal Kilianem, pak poslal Litra, no a pak to najednou poslal, no, tak jsem tady koukal s Martinou, ty vole, jak na to čumíme, jak psy, ty vole, ale tak potěšilo to, jako to, hát nebudu, jo, protože já jsem tehdy doufal, že ten Dahost, takhle, já jsem nedoufal, že by Dahosta tehdy mohl někdo přeskočit, protože to je ještě na Twitchi a prostě 12k to byl randál a já jsem nedoufal, jako Dahost to byl prostě strop, jo, ten, ať byl jaký byl, tak aspoň házel peníze, jo, že se s něho potom, vole, vyrubal kokot, whatever, ale že ho přehodí prostě někdo, kdo mě jakoby potichu sledoval a pak to tam hodil, za mě to bylo strop, no. A podle mě to je třeba je, ne, já nevím, netuším, whatever, ale jako potěšilo to, no, koho by to nepotěšilo, no. Ale já prostě, hele, naděje umírá poslední, jo, naděje umírá poslední, takže třeba se ještě někdo objeví, vole, kdo ho troufne, jo, ale jako byl by to highlight večera, roku a určitě bych to dal na YouTube a whatever, aby se ty závislivci posrali, jo, co mě nepřejou a co říkají, že jsem mrtvej. Děkujeme. Dovednost a mistrovská zručnost proslavili naše umělce již mnohokrát nejen u nás doma, vole, ale i v zahraničí. Mají tam, to byly zprávy, ty vole. Jestliže nahlédneme do historie jednotlivých řemesel, zjistíme, že k nejstarším na světě patří zvonařství. Ty pičo. Prosím vás, už tehdy měli, prosím vás, vůbec celkově, už tehdy měli, jak vidíte, jak se tomu doprtel říká, ty plastové sračky, které používají v prostředu, prosím vás. Já nevím, jak se tomu doprtel říká, ty vole, štíty, jo. Už tehdy, prosím vás, měli štíty v roce 80-5, protože tak nějak jako počítali s tím, že v roce 2020, přátelé, budou potřeba, jo. Takže, jak vidíte, už tehdy v roce 85, přátelé, předběhl dobu. Dahost tam taky strašně dlouho. Jo, to jo, no. Já jsem skákal tady, jak toho jo dal, no, souseda to tady probudilo, to bylo nějak kolem 12:30 ráno. Ten tady na mě bouchal, jak jsem tady řval. A tak nějak prostě, jako, a pak tady jenom bim a kolik, ty vole, rok a půl nic nebylo, no. Rok a půl prostě, jako nějaký, jakoby větší, jako nadpůra, tak nebyl. Jako nad 5 litr a pak najednou bim a Alcatel, no, z ničeho nic, no. Já vím, o koho se jedná, ale přál si zůstat v anonymitě, takže já to respektuju, ale jako potěšilo mě to, že opravdu člověk, který na mě kouká několik let, tak se toho nebál a hodil to, no. Takže já jsem, on jako, on mě potom ještě psal a říkal, hele, podívej se, sedím u tě 4 roky, tak vlastně to, co je to, jako to nejmenší, co potom můžu udělat, takže to potěšilo, no. Psal mě něco o tom, že jako nebyl moc majetkář, že prostě nějaký měl problémy, sračky, nevím. A pak se z toho dostal a že na tom jako dobře a že jako nějaký ty moje sračky, ještě když jsem byl na YouTube, že mu to pomáhalo a tohle, že se u toho bavil. No a že se dal takový jakoby slip, že až na to bude líp, tak hodí. Takže... Děkujeme. Ale to je nechutný, jo, takže jako za mě, prosím vás, nemám se špatně, jo, nežebrám, jako fakt nemám se fakt špatně, jo, chraň Bůh, ale jako přehodit Alcatela je takový moje předzavzetí na rok 2021, jo, přehodit toho zmrda, bez urážky, to myslím to jako v dobrým, A budu doufat, že se tady nějaký blázen, který ho přehodí, no. Určitě ještě budou nějaký streamy, budou normální streamy, v pondělí dáme nějaký normální stream už a tohleto, ale hele, jestli třeba někdo 15.10. třeba prosince něco hodí, nevím, upřímně nevím, určitě nebudou nějaký vánoční streamy, nebudou, to s tím určitě ne, to nehrozí, ale plácnu, vidím to tak, že poslední streamy mohou být 22. a pak nevím kdy, jo, prosince. Takže uvidíme, já jsem sám zvědavej, ty vole, já jsem sám zvědavej, protože, hele, nikdy nevíš, to je právě ten, to se mi právě na tom streamu hrozně líbí, že nikdy nevíš.
Kolikrát jsi měl streamy úplně na píču, pak dorazil frajer, poslal buro, jo? Z prdele na, tady máš čuráku. Jo, takže to jsem teda čuměl, ty vole. 19. kouk mě tedy poslal 7000 korun, ty vole, ještě na Twitchi. Protože ale sleduju tě a tady máš prachy a tam se mu jako lidi tlemili a sračky a on říká, podívej se, já mám peněz dost, já nepotřebuji, to je sera na machra. Prostě, vole, líbí se mi tvoje toho sarkazmu, se který jdeš bomby, tady máš sedmičku, jo, takže... Marke, to nikdy nevíš, no, jako takhle, stát se to může, jo, jako... Nikdy nevíš, Alka to taky přišel, zničil, zahodil to, takže já... Naděje, přátelé, stejně jako smrt udělá poslední, děkujeme. Pouze tři zvonařské dílny, mezi nimiž je nejznámější v Brodku u Přerova. I tak tady se zvonařské řemeslo dědí z generace... To by mohl někdo vyhrát loterii, co mě sleduje, to by bylo super. To by nebylo špatný pro mě snad. Nyní pod vedením Leticie Dittrichové. Každý zvon je malé umělecké dílo, jehož výsledek záleží na dokonalé souhře všech. Od přesných propočtů, pečlivé mlití... Jo, to byly zprávy, vole. ...opracování... Jo, první zpráva byla o tom, jak lidi hrajou na balkoně, vole, dalším lidem. A druhá zpráva o nějakým zvonařství, vole, jo. Tak to souvěte s tím dneškem, ty vole. Až po mistrovské naladění. Do prdele. Zvonařský rod Dittrichů symbolizuje větvička severské tuje. Ty vole. Kterou můžeme najít již na 2000 odlitých zvonů, včetně tří posledních, bomby, které vole. Letos v Brodku u Přerova odlili. Také oni zůstanou dokladem mistrovství lidí a důkazem vysoké úrovně uměleckých řemesel. Ty píčo, vole. Mají to připravený na těch paletách, ty vole. Aby to pak někdo, aby to zase potom někdo ukradl. Svou typickou řeč mají ozubená kola, převody a táhla. A tou promlouvá dřevěchovický... Ale všimněte si prostě, bylo to nenásilný, žádný nehody, vole. Takovou podobu má dřevo, které takový, vzal do svých rukou člověk. Klidný zprávy, přátelé. 40 roků se postupně rodilo dílo, již nemá ve světě... Soty.cz, ahoj, čau, ty jsem jako někdy chodil. Máš peníze. Dneska je retro takový, proto tady je mín lidí a je tady klid, víš, protože to nikoho nezajímá. Teda skoro nikoho. Zajímá to jenom ty, který to zajímá, takže tebe asi ne, vzhledem tomu, že máš CZ vole, jako na tom, tak si myslím, že tobě asi nebude 40. Bez urážky, za to ty nemůžeš. Třebechovický Betlem je důkazem umů lidových řezbářů a zároveň věrným přiblížením života Třebechovic z přelomu století. V pohybu jsou tu najednou 400 figur, které nepočítaje jejich vlastní cesty. Obešly i hezký kus světa, tak. Jako vrcholné dílo lidového umění i jako naše kulturní památka. Už tady byl Souty, vidíš, to mě to nic neříká. Ale to je jedno, tak víš co, dneska je sobota, dneska je klid. Z poklidu třebechovického Betléma se přenesme do Betléma skutečného. Ty vole. Do města, kde se podle tradice narodil Ježíš. Betlém, Ježíš. No, mám tady někoho, kdo ví, kde se narodil Ježíš, vole? Asi ne, že jo? Asi nemám, protože namísto toho, abyste si aspoň přišli základní věci, jako je třeba Bible, aspoň ty vole úplně triviální věci, tak jediný co to, to čumíte vole, na trendy na YouTube, vole. Ulice jsou od rána smutné, upršené, lidí je tu málo. Dnes nejen v Betlémě, ale na celém území Palestíny začala generální stávka na památku padlých v rok trvajícím lidovém povstání. Tam to žije, vole. I turisté v Betlému jsou zklamaní. A před svatým chrámem... Tam se mají hrozně rádi. Tam se mají strašně rádi Palestinci. S Izraelci. Oni se mají rádi. Pásmo Gazy celkově. Tam je to super. Ty ze suvenýry, ale vojenské... Jo, pokud chcete někomu udělat radost, kupte mu tam zájezd. Hlídky. A můžete rovnou koupit jenom jako letenku tam, zpátky se stejně už nedostane. Bo. Lidé nemají náladu na oslavy, protože je přemáhá smutek nad blízkými, kteří se stali obětmi represí izraelských okupantů. A to řekl betlémský starosta Elias Frejč. Tam to lítalo, ty vole! Tento objekt, který se ničí, neliší od co to je? Důležitým telefonním a telegrafním... Ty pičo, mají tam připravit ty kompy. Ty vole, tak to je... Co bych tady jako dále jako úplně na ten nejvyšší piedestal, a tak jsou ty záclony. Jo, ty mě, a samozřejmě dřevěný okna. Ale ty kompy, to je strop, ty vole. Líbí se mi, jak tam mají to ohraničení, ten monitor, aby na to nepadal prach, ty vole. To je jeho super. Linky však spojují celý svět. Ty píčo. Denně tu ke svým aparátům usedají spojovatelky, aby zkrátili vzdálenost. Má tam připravený ty gamesky, ty vole.
Co to je? Dnes je však obsah... Má tam připravený ten basic nebo Pascal, ty vole. ...telefonátů jiný než obvykle. Ty vole! Lidé zapomínají na své osobní problémy a přejí si navzájem klid a pohled. Mikrovlnky! Když spojujete mezinárodní hovor, co si při... Ty píčo, fakt ale, spojuje se vybaveno, to je prosím vás Moderna. To je Moderna, jo. 049, to je Velká Británie, že jo, pokud si pamatuju dobře, vypadá to. Volá očividně do Prahy, tam je dvojka. A to bude Velká Británie, 049, si myslím. Jdete vy, spojovatelky mezi sebou. Ty píčo. Přijde na to, kterým státem si ty Vánoce přejeme, protože ne v každém státě se slaví Vánoce, takže spíše se přejeme ten... To je pravda. Nový rok. Co říkají vaši doma, když... Ne, proto já slavím spíš nový rok, protože mně nový rok přijde daleko jako, ne slavnostnější, ale takovej pro mě jako důležitější než tedy den, jo. Ten takovej jakože... Jen si vemte těch reklam, jo. Ty reklamy jsou cílený na štědrý den. Už od listopadu, od října nás tady, vole, každý rok servírou sračkama. Ale Silvestr je takové jako v zapomnění, prostě lidi jako ten Silvestr moc, jo. Kur teď vlastně, když si vemete, co oni dávají o Silvestru, to je, že byste se z toho prostě posrali. Několikrát, stokrát reprízovaný sračky. Oni to nejsou špatný věci, ale prostě jo. Když vidíš 50krát, vole, Bohouše, jo, 40krát Mrazíka, vole, tak to už prostě, jo, to... Vánoční svátky. Tak určitě nejsou moc nadšení, že sedím v práci, radši by měli doma. Já myslím, že to pochopili. To pochopí, no. Ty pičo, má tam připravený ty dárky. Jako bych nyní slyšel vás, maminky, jak říkáte, a co pak ten můj syn v zeleném, jak mu asi je? V zeleném, pičo, vojáci, já jsem to věděl, ještě jsem si vzal ten mundur, ty vole. Co pak on bude mít k večeři? Tak, mám... tak děkuji za oslý můstek. Já jsem měl k večeři, nevím. Nevím, co jsem měl na vojně k večeři, ale vím na Vánoce, ale vím 100%, co jsem měl k večeři na vazbě, a.k.a. ve výkonu trestu. Měli jsme rybí salát, ten byl moc špatný. A pak jsem měl rybu, to bylo taky špatný. A to bylo na vazbě a v kriminále to samý, moc špatný. Moc špatný. A pamatuju si, že jsme to bylo namočený nějakým nevím v čem, ty vole, to jsme normálně vylejbali do hajzlu, prostě tu vodu, tu šťávu z toho salátu. Nebylo to dobrý, do toho ten smrad, hele, ne, děkujeme. Ale i ženy a dívky vojáků, vyčerpávající odpověď dostanete zcela jistě v nejbližším. Ne, to normálně, to jako oni bařili, ale jako nešlo to zkonzumovat. Dopise, no. Ale... my vám alespoň na chvíli nabídneme pohled na ten kus života v zeleném stejnokroji, na který do prdele, je to tady, dědové, já to věděl. A tátové potvrdí, nikdy nezapomíná. Přesně tak. Tyto záběry jsme natočili včera. Včera byl totiž v rodině nadrotmistra Eduarda Kryšky štědrý den. Dnes, stejně jako tisíce dalších vojáků, slouží. Je, má tam připravit ty šňůry, vole. A jak dnešní den v kasárnách vypadá? To je úžasný, vole. Je tam, ty vole, závodní vojenská jídelna, děkujeme. Porce štědrovečerních kaprů se salátem jsou už připraveny. Ty vole, to byla šmakuláda, ty vole. Smažený řízek. To muselo smrdět, ty vole. Vojáci dostanou jako druhou večeři s balíčkem plným dobrot. To muselo, my jsme dostávali vlastně ještě... Na Velikonoce jsme dostávali velikonočního zajíčka. To si pamatuju. A na Vánoce jsme dostávali cukroví, ty vole. Myslím, že půlkilový nebo čtvrtkilový cukroví jsme dostávali. A jak vojáci strávili štědrý večer v kasárnách? Výbory svazáckých organizací... Mají tam připravený ten hokej. Mají tam tu... Všimněte si, přátelé, všimněte si ten desátnický vlevo, jsou ty dvě pecky. Jak si to vychutává. Ty Vánoce na útvaru. Jak je strašně šťastný, že tráví Vánoce namísto souložený s nějaký šmucky, vole, tím, že na útvaru ty pivole a hraje hokej, ty píčo. Jak je úplně šťastný. To vidíte na tom výrazu. My si dali záležet na vyplnění volného času poutavým programem. Jo, i tenhle pravo, ten je úplně Harry Potter, vole, ten si říká, škoda, že ta vojna nemá 5 let, ale jenom 2, ty vole. To je taková doprdele škoda, vole. Aby nikdo někde v koutku neteskněl. V bojové hotovosti jsme našli skupinu pilotů. Desítky dalších, co by zabezpečovali jejich start, nevidíme. Techniky, mechaniky, směny bojových, velitelských a naváděcích stanovišť. Operátory lokátorů. Tak jako, hele, lentilka má dneska delay, jo, Black Pete. Dneska má lentilka delay a jako já si takových jako lidí vážím, protože namísto toho, aby se na to vysrala,
a zavřela ten skurvený dealer, který asi očividně jí zlobí, tak tady furt je, jo. Já jí dneska, protože ten dneska má lidi, tak si to dneska můžu dovolit, já jí to dneska prominu. Já jí to dneska prominu, protože, vole, prostě budou Vánoce a jo, já jim dám prostě radost, děkujeme. Ostraha státní hranice musí být zabezpečena neustále, takže tu v ostré hotovosti musíme sloužit jak na Štědrý večer, na Silvestra, tak všechny svátky. Nedá se říct, že by se některá služba dala vypustit, že by se to sloužilo jenom ve všední dny. Neustále musíme být připraveni. Víca, tomu věřím, no. Proti narušiteli vzdušného prostoru. Já jsem, ty vole, ani nevím, jestli jsem Silvestr na vodě trávil doma, nebo jestli jsem na útvaru, ale asi jsem ho trávil doma, asi myslím, že jsem neměl službu. Jako takový s rodinou. To už je, ty vole, 23 let, ty vole. Si udělali už včera, rozdali dárečky, poseděli u stromečku. No a bohužel rodina už něco musí vydržet, když ta služba vojáka není zrovna taková lehká a sloužit se musí neustále. Stále se u nás ještě říká, že jsme prý národem muzikantů a lidové tradice to dosvědčují. Ty vole! Některé přežívají nejenom, dejme tomu, v Kyjově, v Horní Bříze nebo na Vsetínsku, ale staly se přirozenou součástí života velkých měst. Tak například 5. prosince jistý Mikuláš už po Je tam 5. prosince Mikuláš, to není možný, to je prostě normálně náhoda. 5. prosince my komentujeme video, z 5. prosince, to je 5. prosince 85, přátelé, to je video, který je starý 35 let. 35 let už. Ty vole. To je, víš co, neříkám jako, že to nasere, jo, ale jako 35 let. Mě bylo 6 tehdy, no, to je v prdeli. Důvodem, to je hotovo, to je konec. Zpravidla od dětí vyžaduje také nějakou písničku. A v nemálo rodinách pod vánočním stromkem zpívají koledy. Jednu novodobou, veselou vánoční písničku napsala Vlasta Bachtíková a slova dodal Oldřich Filcík. Jmenuje se Čekání na zvoneček. Oldřich Filcík, to je krásný Filcík. Ano, to je krásný. Právě na ten tajuplný vánoční, který určitě už za pár okamžiků zazvoní Dopadele. I u vás doma. Děkujeme. Bylo to romantické, ale krátké. Takže akorát. Ty pičo, mají ten připravený zvoneček, ty vole. Prosím vás, hlavně odběra zvoneček, jo. To je takzvaná Tario Army, vole. Ještě dodejme, že zpívají děti z Lidové školy umění v Lindnerově ulici. Lidušská. Jsi v Praze 8, ale pozor, nejde o pěvecký sbor. Tohle všechno jsou děti, které si letos písničkou zpříjemňovali občas poněkud jednotvár. Mě by zajímalo, jestli by mě vzali tehdy do Lidušky, když jsem neměl zpívat, ty vole. Hudební nauky. Jo, nevím, jako jestli bych to dal, ty vole. Ty vole, to je zvonečku, ty vole, odběr hlavně zvoneček, ty vole. To je super, ty dárky. Pohledněte-li nyní z okna na ulici, bude zřejmě nezvykle opuštěná. Hele, opuštěná je, ale tak víš co, u nás tady řádí covid, jo, takže... Jako pravdu je, no, pravdu díš, že opuštěný to tady máme, to tady je takový smutný, no, jako nebudu ti lhát prostě, no. Tichá. Možná jen nějaký opozdělec bude pospíchat k těm svým. To jako, hele, nevidím tady nikoho, jo. Tady moc lidi nechodí, takže... To patří dnešnímu večeru, kdy jeden druhému... Vojciech! Čes, Vojciech! Do prdele, jak ona se říká polsky, ty vole. Do píči, počkej chvilku, počkej. Kurva, ty vole. Do prdele, ty vole.
Pozdrowienia, mam nadzieję, że masz się dobrze. Witamy nad strumieniem i wierzę, że poczujesz się tu jak w domu. Dzisiaj jest tu mało ludzi, więc jest tu cicho. Tak, i wyślij trochę pieniędzy. Dziękuję ci. Zdravím tě, doufám, že se máš dobře. Vítej zde na streamu a pevně věřím, že se tady budeš cítit jako doma. Dnes je tady málo lidí, takže je tady klid. Jo, a pošli nějaké peníze, děkuji. Slone, víte, ahoj, čo děkujeme, děkuji za povíte, ahoj, čau. Darujeme rad. Slone, Saba, Donate a Patron, děkujeme. Ovšem. Vojtěchu, vítej, do prdele. Jak se dzień dobry. K vánočním hodinám patří klid, štěstí, pohoda a mír. Tak krásný, štědrý večer. Tak. Krásné, ty vole. To je krásný, vole. Normálně to ve mně úplně zbudilo takovou tu nostalgickou náladu prostě, jo, že do prdele. Ty vole. Do prdele, ty vole. Tahle zelka mě chybí, ty vole. Už chybí akorát celku z Huberto, vole. Juž, za sub skribovatelem YouTube. Jo, takhle, jo, jako YouTube. Do prdele, ty vole. Oni ta pouština je taková na hovno trošku. Ale jako oni mě rozumějí, takže... Do prdele, ty vole, do prdele. Do prdele. Než se v očích našich dětí objeví odlesk vánočních svíček. Ty píčo, prvně vás 85 do prdele. Uplyne ještě dlouhých 23 dnů, dlouhých především pro ně. Jo. Pro nás dospělé to budou dny plné spěchu. No ty vole, už teď spěchám, ty vole. Zkusme se na chvíli zastavit. Jako úplně zastavit se. Jako třeba srdce, aby se mi zastavilo. Na chvilku, třeba na 15 minut. To nevím. Ono, jako kdybych to zkusil, tak nevím, jako... YouTube, ahoj, čau, vítej. Vánoční stromek vzhůru nohama dnes je neobvyklý, před stolety běžná záležitost. Jinými slovy, mnoha proměnami prošly vánoční zvyky a tradice. Snad proto se také jmenuje tato výstava Vánoční čarování. Už málo kdo dnes asi pamatuje novoroční kulední proutek nebo přírodní symboly života, zdraví a štěstí. Ty vole. Ty jsi chodil od, vůbec nevím, Black Peter, netuším. Končil jsem v roce 94, tak si to... A v osmičce jsem končil. Tradičních zvykoslovných předmětů inspirovala také současné výtvarníky, aby svým figurkám, ozdobám či textilním dárkům vtiskli dnešní ráz ty, pičo, a tvary. Mají tam ten design, zkrátka skutečné vánoční čarování přibližuje v Trutnově a posléze ve Dvoře Králové nad Labem Trutnovský dům kultury ROH a jeho spolupracovníci. Ty vole, tam dům kultury ROH, vole. Si pamatuju, mama platila akorát známky, vole, platila do toho. Akorát to byla akorát knížečka. A do toho vždycky platila jednoročně, vole, tak lepila do toho takový známky, vole. Nálada je po celý rok blízká 33 zaměstnancům provozovny družstva výtvarných řemesel v Nalhozevsi na Mělnicku. Tady se totiž vyrábějí všechny druhy vánočních ozdob. Nyní tu úsilí pracovníků vrcholí. Protože já jsem, že jo, narozený v září 30. A já jsem mě nepustili. Měl jsem jít normálně 8586. A nepustili mě, protože řekli, že jsem na to moc chytrej, takže ještě musím rok počkat. Než jakoby ty, jo, prostě tak se to mělo. Tože pro prodejny drobného zboží a... Takže já jsem měl vlastně, školku prvňáček, druháček, třetíáček a ještě jednou třetíáček. Ten se opakoval, asi se to nepovedlo. Drogerie Expo... Cech byl bardzo zábavný. Dzinkujem, prdele ty vole, to, kurva ty vole, do píči ty vole, to je zabiják, ty vole. Č-
moc za tento kulturní to. Vojciech, do prdele, počkej, panici ta ne, to je Lucie ne spíš, nebo Manastovky, já už nevím. Vojciech, počkej, já si... Jeśli wyślesz darowiznę, Bóg przebaczy ci wszystkie twoje grzechy. W rzeczywistości, szczerze, być może, o, nieważne. Pokud pošleš donáte, Bůh ti odpustí všechny tvoje hříchy. Fakt, čestně, snad, asi, je to jedno. Děkujeme. To je největší. Děkujeme pěkně, nebo část svých výrobků. Tak křehkou věc, jakou skleněná vánoční ozdoba bezesporu je, mohou vyrobit snad jen ženské ruce. Ne, Vojcechu do prdele, vše fuj si překladáč, ty vole. A to platí od... Já se taky snažím, ty vole, tady po polsky, ty vole. Vyfouknutí tvaru přes vybarvení až po zabalení. Přitom zdejší pracovnice splní požadavky všech zákazníků. Krásný, ty vole, nádherný to má. Se totiž mohou lišit od přání obchodních partnerů Fenesser, Francii, ale třeba i Kub... To je, mě by zajímalo, co prostě vede a Poláka, ty vole, k tomu, aby sledoval na D-Live a na jednom z nejmenších streamerských serverů českýho streamera a v sobotu večer, ty vole. Jako, co z toho on může mít, ty vole? Jo, jako co z toho, ty vole, on může mít, když nám absolutně nemůže rozumět, ty vole. Maximálně nějaký zprosťárny, jo, a jako... Já nevím, jako, jo, mě nenapadá vůbec nic, ty vole. Jakou písničku bych měl poslat? Ty vole, slone, až takhle, jo. Tak jestli si teda můžu vybrat, tak jestli můžu, tak je to z roku 94 teda. Je to od skupiny Enigma a písnička se jmenuje Return to Innocence, návrat k nevinnosti. Děkujeme. Ale teda, Maketo, to je možný. Teda, jako slone, na tohle nejsem zvyklý, jo, aby jako nováček tady, to, na to si počkám. Každopádně děkuji předem, pokud to tam foukneš, děkujeme. Kam prostřednictvím Jablonexu vánoční ozdoby vyvážíme. Do prdele. Vánoce se už blíží, upozorňuje Ústředí lidové umělecké. Margaret, je! Margaret vlastně, to je hezký Margaret. Margaret, hezký. To je hezký, to je jako byla malá velká Británie. Margaret! Jak tam bylo s těma knihama, ty vole. Tvou nabídkou. To bylo, Margaret, no! Prodejny, krásná jizba. Ty vole! Tentokrát na... A pošle peníze hlavně, do prdele! A prodejní výstavě v Mostě. Je most, je to tady most, vole. Já mám most rád. Nábytek, látky, modelová konfekce, slaměné ozdoby, vše samozřejmě ruční práce, včetně točení a zdobení keramiky. No krasavec, má tam připravenou tu pokladnu, ty vole. Nebo vzorování modrotisku. K novinkám sezóny patří bílá dekorativní keramika, dosud určená jen pro export. Krasavec, ty vole. Obchodní akce zdařila i službou, která zákazníkům umožňuje podle vzorků si objednat písemně nebo telefonicky. Počkej, zjistí, že Markéta je Karel 74, vole. Zboží i na dobírku přímo z prodejen v Praze nebo Karlových Varech, tak aby se ještě jako dárky objevily pod vánočním stromkem. Doprdele. Nejen tuto pohádku. Co Pardubice, ještě ten perník more. U perníkovou chaloupku, nýbrž hned celou zasněženou vesničku, už mimo jiné, vykouzlila z tvárného medového těsta. Margaret. Zdena Moravcová z Pardubic. Pardubice! Ty vole, Pardubice, je to konečně, ty vole, do prdele, pravej pardubický perník, bohužel je to pryč. Já jak jsem byl u Míce a u Kozlika, tak jenom Míco, pokud jsem to neříkal, tak to řeknu teda tady. A co se vám přivez tu chaloupku, tu perníkovou, tak to nebyla prdel sehnat, jo. On si každý myslí, že tady v Pardubicích máme na každém vole rohu, jako jsou třeba kasína ve Vegas, tak na každém rohu máme v Pardubicích vole prodejnu s pravým pardubickým perníkem vůbec. Vůbec. Tady zbyli dva lidi, který vyrábí pravý pardubický perník. Dva lidi. Za komunistů jich bylo 300.
300 lidí. Teď byli dva lidi. Dva lidi, který se držej stále ještě. Klasik, víte, ahoj, čau. Dva lidi. Dva lidi tady zbyli, ty vole. To je normálně v prdeli. Fakt, dva lidi tady zbyli. Nech Pavel pově, co svědčí o sobě. Já, Vojciech. A já, 41 roků. Já, starý. Starý medved. Já, málo peněž. Peňažkou, málo. Shit. A já lubím mladé kurva mladé slečny mladé počontky do prdele já kriminál hodně já špatný věci dělal vypaloval kurva zapalovač Windows já špatný moc kriminálnična, minulostična. Já moc špatný chování tehdy, 10 let nazpět. Já už dobrý, bardzo, bardzo dobrý a je to teď bardzo lepší. Budeme se snažit přikládat... Je, ty Vojce, jsi tam našel translátor. Sláva, děkujeme. Děkujeme. Kozniku, to si udělal dobře, protože, ano. Je to opravdu to nebyla prdel sehnat, ty vole. A to je kurva co říct, jako, jo, to je... Takže já na tom, já dobře, pěkné, a ty, jak se řeknou peníze po polsky do píči, vole, ty pěkné geld poslat, pěkné peňošky, kurva, počká, co tady musím dopadat, vygooglit si, ty vole, no! Vyšleš pieniądze. Pieniądze! Pieniądze! Vyšleš pieniądze, Vojciech. Erste donate. Good life. Sehr gut. Kurva. Do prdele. Bardzo dobrý život. Napíšem, že teda by se také přišel dí... Oh my god, ty vole, do prdele, ty vole. To je do prdele. Napíši, oh my god, Vojciech, oh, to ještě budu, přátelé, za chvilku budu virální v Polsku, ty vole, budu trending in Poland, ty vole. Jo, to bylo taky, počkej, to bylo taky řeknu, hlavně, szczególnie, żeby twój przyjaciel miał pieniądze i nie był taki jak ty. Hlavně, aby tvůj přítel měl peníze a nebyl jako ty. Není perníkářkou z povolání. Věnuje se jen s nevšední pílí. No protože má tam připravený ten válečka jak paní, ty vole. Žijí zejména nyní v důchodu, dvojnásob své už z mládí velké zálibě. A tak výsledkem skvělé souhry... Eva Farná... Ona je, prdele, ty vole, počkej, ty vole, Eva Farná je, Děkujeme, tak. Ewa Farna jest gruba jak świnia i nikt w Czechach jej nie lubi. To cipa. Ewa Farna je tlustá jako prase a nikdo v Čechách ji nemá rád, je to píča. Děkujeme, máte děkujeme. Její fantazie a zručnosti jsou stovky různých perníkových figurek a předmětů, jež před Vánocemi napeče... Má tam připravený, ty vole, je, my jsme měli úplně stejný ten, ozdobí.
Téměř všechny letos opět potěší zimní návštěvníky východočeského skanzenu na Veselém kopci. Tak co, hospodyňky? Ty pičo, veselé kopače. Nebude i vás umění z Deny Moravcové alespoň. Hoši, to bylo umění, vole. Všechno je v prdeli, vole. Trochu inspirovat. Všechno je úplně v prdeli, vole. A nejlepší je, Bert Peter Pan, nejlepší je, že vy, když přijedete jako typický turisti do Pardubic, kluste je někdy dobré. V rzeczywistości tak nie jest. V tomto případě to fakt neplatí. Velikonoční vajíčka na vás. Prosím vás, v rychlosti, jo. Vy dorazíte do Pardubic a na hlavním nádraží v Pardubicích je prodávají pardubický perník, prosím vás. Tak tam se ho nekupujte. Vánoce, proč ne? O tom, že vánočním stromkům docela sluší, jsme se dnes přesvědčili v polském kulturním středisku. No hele, Poláci, jeste go polský. Do prdele, počkej, já mu to přeložím rychle, ty vole. Kurva, raport z Polski. Kurva, reportáž z Polska. Vajíčka, ale i výšivky, keramika, gobleny, panenky v původních krojích a dřevěné hračky jsou dílem lidových umělců výtvarného družstva Cetelia v Mazovše. Spolupracuje s nimi etnografická komise a tak si všechny výrobky udrží punc původního lidového umění. Přestože je folklor ze středního povodí Visly. Jo, děkuju moc, že mě informuješ, hele. Celkem ty... Takhle, na tuhle informace jsem čekal celý stream, ty vole. Známý v řadě zemí světa, u nás se představuje poprvé. Zajímavá prodejní výstava v polském kulturním středisku v Praze potrvá... Polské kulturní středisko v Praze, to mě poser do huby, ty vole. Do 22. prosince. Ty piču aktuality, generálku, teď mi. Nebo kozliku. Sice ještě není tak pozdě, ale přesto si myslím, že vaše děti už spí. Proto 13. prosince. Nabízím několik tipů, co jim ještě můžete přidat pod stromek. Tak pojď. Ty pičo, vánoční pohádky, teď mluv. Matky, jak jinak. Z knížek Albatrosu je sestavena tato deska, které pohádky vypráví její vlastní... Já jsem to toho nečet. Ty seš čurák, ty vody si bán. A Petr Nárožný, samozřejmě s vánoční tématikou. Pověsti ze Slovácka, ty vole, dají dětem nahlédnout do dávné minulosti a ještě se jim zalíbí v poetičnosti lidu tohoto krásného koutu. Když jsme u toho Polska, jo, já jsem si myslel, že Wrocław je Varšava, jo, což není pro vaši informaci. Takže já jsem se považoval vždycky jako za zeměpisného znalce a tehdy jsem se koukal na nějaký přelety. A jak jsem letěl do státu, tak mi to vycházelo celkem slušně z Varšavy. Jo, takže jsem navštívil Wrocław. Děkujeme. Země. Takový rychlej storytime zadarmo. Televizní autorku, mohli to tak říct, Markétu Zinerovou, můžete představit... Duhový princ, to je Paul, ty vole. Paul a jo, Paul Show TV. ...jako úspěšnou autorku pohádek. Tato deska se jmenuje Růžička a Duhový princ a věřte, tak. Děti budou u gramofonu jako pěny, tedy tiše. U gramofonu tetnu. Vánoce přicházejí, ať chcete či ne, nastal ten pravý čas na nákup dárků. Byl zcela určitě první v Praze. Podniky Hamiro a drobné zboží Praha dnes totiž uspořádali malou přehlídku vánoční kolekce hraček, které se v těchto dnech dostávají na vánoční pult. Plyšová zvířátka, panenky a mezi nimi kolekce nových hraček. Je, ten média je super, ty vole. Byly v rukou suverénních manekýnek, zdá se, spokojení a naopak. To je víc, ty vole, až je to bez telefonu, more. Mnozí malí účastníci dnešní přehlídky už ode dneška vědí, co chtějí pod stromeček a podnik Hamiro jim letos nabídne pestrý výběr. Na vánoční trh dodá zboží za 72 miliony korun. To je randa, to je dost, ty vole. Vánoční melodie na nové minivarhany si můžete zahrát už letos pod stromečkem. Ty pičo, minivarhany, teď mluv. Protože pracující závodu Delici a Hořovice je sestavili na letošní vánoční trh.
Ve světě se totiž elektronické nástroje prosazují stále více a díky tomu, ty že se vole, nás dohodli... Tak trochu, tak tady to mít v roce 85 nebo 6, whatever, tak jsem král, jsem lev, ty vole, salonu, ty vole, a whatever. Nástrojů s Teslou o vývoji a výrobě elektronických nástrojů přicházejí na trh takové výrobky, které dosud chyběly. Minivarhany HT37D jsou první v nové řadě. Mají 8 rejstříků, rozsah 3 oktáv a prodá... Já mám takhle, já nemám 8 rejstříků, já mám 3 záznamy v rejstříku, ale nevím, jestli to, jako, jestli to je ono. Prodávat se budou za 3500 korun. Stanou se vítanou pomůckou ve školách, v různých klubech, ale potěší i v mnoha domácnostech. Pro příští rok připravuji hořavičtí další typ se 4 oktávami a automatickou hudební rytmikou. Co mám na sobě? To je vojenská uniforma. Do prdele, jak se to do prdele na to? Do prdele, kurva. Ty vole. Ty vole, se nauč česky do prdele už, ty vole. To je v prdeli, ty vole. Tak. Nowy mundur wojskowy z 1998 roku, kiedy służyłem jako spadochroniarz na wojnie. Spadochroniarz! To jest skvělý. To je super, spadochroniář. To je pravá vojenská uniforma z roku 1998, kdy jsem sloužil jako výsadkář na vojně. Spadochroniář, to je skvělý, ta polština je zabiják. To je zabijácký jazyk. To je zabijácký jazyk. Prosím vás, jinak Poláci nás nezradili, jo? Ty nás nezradili, ty naštěstí byli v pohodě. Jo, zradili nás třeba Anglie s Francií, děkujeme. Do štědrovečerní nadílky sice nějaký čas bývá, ale těchto 24 rodin svůj nejhezčí vánoční dárek dostalo už dnes. Do prdele. Obvodní národní výbor v Ostravě Porubě jim slavnostně předal dekrety a klíče k novým bytům. Ty píčo, vole, teknu. Dekrety a klíče k novým bytům, vole. Jo. Teď si vemte, jaká je politika dneska, vole. Dekrety k novým bytům, teknu. 160, které dostali občané tohoto obvodu v této pětilece. Důsledná kontrola Národního výboru po celou dobu výstavby jednotlivých bloků dokázala občanům zajistit bydlení výborné jakosti bez kolaudačních závad. Takže i přejímka bytů proběhla k spokojenosti budoucích nájemníků. V pátém ostravském obvodu bude za pár dnů zářit silueta vánočního stromečku z dalších oken navíc. Makáš, vole. Martin, to je ono. To sedí, vole. Sedí. Dnes nejdříve k dotazu, který od vás pravidelně v tuto dobu... Je tam, vole, Pavel Severák. ...v různých podobách dostáváme. Jak je to s nárokem na vánoční kolekce? Ty pičo, vole, jak je to normálně nárok na vánoční kolekce tetnů? ...Pavla Konečná z Veselí nad Moravou. Mnozí další jste nám volali, že ve svém podniku jste kolekce letos nedostali, zatímco jinde je to běžný dárek odborové organizace k Vánocům. Odpověď je jednoduchá. To je úplně, prosím vás, kolekce, jo vlastně, to máš pravdu, to není Severák, to je Dubrovský, jo. Prosím vás, kolekce nebyly. Vánoční kolekce jsou pouze jedním z možných dárků, které základní organizace ROH může dát dětem svých členů k Vánocům. Podle zásad hospodaření lze totiž při akcích pořádaných pro děti jim poskytnout z odborových prostředků dárek a případné občerstvení po každé v celkové hodnotě maximálně 100 korun na jedno dítě. Do prdele. Tošem takovým dárkem může kromě kolekce být i divadelní nebo filmové představení, vánoční besídka s programem, hračka nebo třeba i zájezd dětí na hory. To už záleží na rozhodnutí a finančních možnostech příslušné odborové organizace. Právní nárok však na to není. Takže popíši. V prosinci je pro středočeský kraj. Je, jsou tam ty vole, připravený banány. Určeno celkem 73 vagónů banánů, loni to bylo jen 60 vagónů. Tetnu, vole, normálně na vagóny to bylo citronů a celkem 230 vagónů pomerančů do a prdele, mandarínek. Do prdele, na vagóny. To bylo jen 170. Tolik ve stručnosti informace z podniku Zelenina. Tyhle obrázky jsme pořídili v dozrávárně banánů. Vojcich, tady vidíš, že to tady funguje.
Přátelé, Vojtěch se tady cítí dobře, konkrétně píše, že to je tady super společnost. No, uvidíme, co bude říkat v pondělí, až tady bude 200 lidí, vole. Stálí pracovníci a tři brigádníci musí zajistit. Ten by věděl, ty vole, on nic neví. To je šílený, on vůbec neví, ty vole. Si rozrání 10 až 12 vagónů. Bylo to třeba, řekněte nějakému týpkovi z Polska, ty vole, já jsem včera sledoval nějakého dementa, jako Čecha, jo. On tam používá translátor, ty vole, a komentoval tam z roku 85 nějaký starý sračky, ty vole. 180 tun jižního ovo. A jak jsi tam jako dlouho vydržel, ty vole, celý stream? Cože? No fakt 4 hodiny. Jak to? Ty vole, oni mi tam posílali písničky. Ačkoliv ještě nejsou sloveny všechny rybníky, už je zcela jasné, že rybáři svůj letošní úkol vylovit 14 000 tun ryb bezpečně splní. Ty vole, jak se tady vyskytnul? Jak může ty vole někoho z Polska, ty vole, napadnout ty na český stream, ty píčo? A ještě do německé republiky, Rakouska, Belgie a Francie vyvezou kaprů, línu, pstruhů a maren za 37 milionů korun. To je dost, jako. Ale jako bych vás slyšel, jakou rybu budeme mít my na štědrveček? Kapra, já teda na šestí ne, my jsme měli nějak v roku 80, myslím 4. Jsme místo kapra měli s mámou bramborovou kaši a řízek. Máma měla salát a řízek a já jsem bramborovou kaši, jo. Stole. Tak jakou jsou do řediteli? No tak na Vánočky přijde do prodeje první jakostní třídě a výběr. Bude ryb dost? Dost. A teď mi řekněte, jakou rybu si vemete vy na Vánoce. Pokaže, no. Asi v této velikosti. To je peša. Asi tak zhruba. Ten nejlepší. No, pro mě jo. Vánoční i novoroční svátky se nezadržitelně blíží a spolu s nimi roste. Má tam připravit ty misky, ty vole. Měli jsme úplně stejnou doma až do roku 2010, ty vole. Na obchodní síť. Na pultech se hledají hlavně novinky. Podnik, restaurace a jídelny z Lysé nad Labem připravil pro rozšíření letošní. Ať pošle peníze, ty vole. Nějaký sračky, ty vole. Kulace, slaný a aspikový dort. A napište mu, že mu pošlete na ty fotky, ale jak pošle peníze nejdřív. Nový druh pikantního salátu. Naše a že jsou 100% legit vaše. Obrázky jsme pořídili. Rajdre, jestli mi rozumíš. Byli v provozovně Start na Nymburském náměstí. Bohatší sortiment tady doprovází nabídková a objednávková služba, počínaje těstem na Vánočky. Je tam, přes vole. Speciality z turné kuchyně až po připraveného vánočního kapra. Salátek, vole, poctivý salátek. Pravidelně zvyšuje obrat o zhruba 25%. Bardzo dobré. Ano, i takováhle. Plzeň stojí za hovno. Pochoutka je připravena pro vánoční stoly na severu Čech v Ústeckém závodě. No, konečně Ústí, vole. Severočeského průmyslu masného se ale v těchto dnech starají o to, aby stejně atraktivně vyhlížel i celý její sortiment. Pomoci k tomu by měly i mimořádné předvánoční směny. Po provozu jatek na ní dnes nastoupili i řezníci v bourárně a udírně. Ty no píčo, tam jsem, já jsem, když jsem se učil, vole, tak jsem fungoval asi 3 měsíce v masně, vole, v jednotě, jo. Hoši, každá píča, která se mnou pracovala, se toho štítila, toho masa. Ráno v 6, vole, přijelo maso, já jsem ho vyšel na háky, a vždycky jsem zavřel ten mrazák, já jsem zůstal sám s prasatama, a já jsem ho vyšel na háky. A za hodinu jsem měl hotovo, jsem byl stahaný jako prase, ale měl jsem hotovo. V 7 hodin jsem měl hotovo. A vedoucí na mě, Pavle, tu už máš hotový, říká, mám, a ona, tak ještě nakrájí papíry, tak jsem nakrájil papíry, že jo, protože tehdy se bavil papíru, tak jsem nakrájil papíry, trvá mi to asi hodinu a říkám, paní vedoucí, mám hotovo. A ona se podívá na hodinu, tak měla ty svoje startky s filtrem, takhle kouří a říká, 8 hodin, jo, už máš jako hotovo, jo, mám, paní vedoucí, tak víš co, tak běž domů. Takže ty špinavý děvky, tam se jenom makali a všeho se báli, furt byl u pultu, já jsem u pultu byl minimálně. Já jsem jenom věšel sračky, vole, na ty háky, vole. A nekecám ti, začal jsem v 6 hodin ráno a po večer jsem končil v 8, 9, v 9 ráno jako král. Kurvy tam byly do půl druhý, jak píči tupí, vole. A já už jsem ho dával, a už jsem chrápal. Teď před štědrovečerní večeří se příští týden přípočet zlote a oni v Polsku mají zloty. Nemají tam už eurá, ty vole. Přidá i výrobna tradičních bílých klobás. A co je důležité, 180 tun takto navíc získaných hotových masných výrobků. Polský kontent! Tentokrát. Já ty Poláky vůbec ne, to je pro mě úplně polská vesnice tohle. Nejen zpestří předvánoční trh,
ale postará se i o definitivní splnění letošního celoročního plánu. Nemají eura, jo, oni mají furt zloty, tudíž to já nevím zase, no to. Jo, ale tam mají toho Dudu vlastně furt. Údaje z řady vašich dopisů, které byly odezvou na minulou vojenskou listárnu. Do prdele, vojenská listárna, do píči, ty vole. O problémech vztahů mezi vojáky předáváme příslušným armádním orgánům. Ty vole, to chceš prostě napsat, vole, napsat dopis a místo na útvar, vole, dotyčnímu to poslat do televize, teď mu. Dnes je asi nejaktuálnější dotaz Marie Pospíšilové z Kladna. Jak je to s vánočními dovolenkami? Jo, takhle. Zda může čekat syna, který je na vojně sice teprve od října, ale bere ji poctivě a dostal už pochvaly. Víte, i letos platí, že všude musí velitelé nejprve zajistit požadovanou úroveň bojové pohotovosti. Přesně tak, ty vole. Jen stanovené procento vojáků se o svácích dostane domů. Tohle, já mám rád, mě nevadí Maďaři, s nima nemám problém, je to hrozně chudá země, ale krásná země, tak jako Maďaři jsou v pohodě, mám rád hrozně Orbána, to je největší král, vole, z celé Evropy, ten největší, to je král všech králů, ten to má tak všechno uprdele, ty vole, to je ten čino pošet do píči. Jo, když by takový aspoň jeden takovejhle byl u nás, ty píčo, přesně sráč skurvený po píči, vole. Jo, kdyby jeden takovýhle byl u nás, ty vole, který by se to chopil jako Orbán, ty vole, ten se s tím nesere, ty vole. Jo, tady je očernovaný u nás v republice a všude, vole, přitom to ten ví, to je člověk, který ví, ty vole. On ví, on není dement, ty vole. Mimochodem, zdravíme na Slovensko a myslím si, že všichni víme asi, kdyby byli Slováci bez Maďarů, děkujeme. Mají ženatí, kteří si případně mohou vybrat část své řádné vojenské dovolené. Do prdele. Dál to budou nejlepší vojáci za odměnu, z pravidla na 2 dny plus čas. Počkej, tak on si třeba myslí, že ta částka je v eurech, ty vole. Ta minimální, to není v eurech, minimální, těch 79 je v korunách, ty vole. Počkej, já mu to ještě musím napsat, ty vole. Počkej, ty vole, já mu to musím ještě napsat, ty vole. Chudák, aby se to, ty vole, pojď. Minimálna darovizna to 79 korun, a nie euro. To označa okolo 3 euro. Minimální donáte je 79 korun, nikoli v euro. To znamená zhruba 3 eura. Chudák, aby si nemyslel. Nezbytný na obě cesty. Z nich však bude jen málo těch, co nastoupili na podzim a moc toho ještě ani dokázat nestačili. Do prdele. Útvary většinou organizují... 13. ty vole. ...od Vánoc do Silvestra... Zlotých, ty vole, to je prdel. ...dovolenkové turnusy. To za mě zloty, to byl strop. A máma tehdy jela, ty vole, kam si jezdil... Klocko, jezdil se do Klocka, Vojciech, Klocko. My mother, Klocko, nákupy, shopping. A tehdy ten polský zloty byl strašná měna. Mají strměny v kapsách třeba 1 000 000 zlotých, vole. A dalo vám to sotva následky bez smrtu, teď píš. Střídalo co nejvíc vojáků. U jednoho z útvarů jsme s velitelem spočetli, že to bude tak asi každý třetí. I mnoho dobrých vojáků se tedy při nejlepší vůli domů nedostane. Tak to je asi všude se však, vole, pro ně chystají bohaté Vánoce. No tak čemu jim to je, že budou doma, vole? Vojenské kuchyně jsou už teď nabity zásobami lahůdek, stejně jako asi u vás doma. No, nevím, já mám prázdnou ledničku, tak netuším. Od velitelů mám dál vyřídit. Neposílejte pod stromeček tomu svému zbytečně moc peněz. Ano, přátelé, prosím vás, jak se psali dopisy dřív? Jednoduše, mám se dobře, hlavně prachy a balík. Jo, takže... Žít na vojně všechno potřebné má a k tomu i měsíční služné. Mm-hmm. To jo, vole. U desátníka například 180 korun. U desátníka, vole, já jsem bral jako sobotnický, ty vole, ne sobotnický, jako vojín jsem bral 320, jako sobotní jsem bral 400, myslím 10, jako desátnický jsem bral 5 kilo, jako četarský jsem bral 550 a 610 korun jsem bral nejvíc, vole, jako ten, jako ten, vole, rotnej, když jsem končil, takže... A za třídní specializaci dalších až 100 korun. Jak? Když se to pak promění v alkohol, jsou s tím na vojně zvlášť problémy a postihy. Mimochodem, o svácích budou všude zesíleny hlídky. Kdo se pustí na dovolenku pod napilí, nejspíš domů nedojde. Po napilí. Proč? Jako, proč by jako nemohl jako dojde domů? Stejně tak, až se budou vaši kluci vracet do kasáren, nepomáhají. To, hele, vem si, že třeba jízdenka mě stála, myslím, že 200.
tam a zpátky. Z Benešova u Prahy do Pardubic a zpátky. Mě stála 2 kiliány. Jo, takže vole, což bylo skoro 50% mýho žoldu. Když jsem byl tehdy jako, myslím, že svobodník, když jsem jezdil domů. Úplně na píču to bylo. V dobré vůli a z radosti ze shledání k neslavnému návratu, jehož důsledky by pak třeba museli nasluhovat. Tak. Do Prahy opět dorazila neklamná předzvěst blížících se vánočních svátků. Fronty. Ano, začaly banány se prodávat stromečky. Jo, no. Počasí v těchto dnech má sice trochu jarní nádech, ale kalendář se ošálit nedá a tak dlouhé fronty lidí vyhlížejí, která borovička nebo smrček by byly ty pravé. Tady na Tylově náměstí v Praze 2 má zelenina 14 zlatých to je, jo? Připraveno 5000 boroviček a 7000 smrčků, které dávají do prodeje postupně každý den, včetně sobot a nedělí. A... Klocko, no. A máma tam jezdila nakupovat, no. To bylo krátce po tom, co padli komunisti, tak si jezdil nakupovat šmelinu, vole, do Klocka, no. Tam měli všechno za daleko nižší ceny než u nás. 24. prosince. Mělo by se tedy dostat na každého. Vánoce se kvapem blíží a tak vás chceme varovat. Představte si, pan XY si zamane, že si samozřejmě sám vyberete nejhezčí vánoční symbol, vánoční stromek. Ale ne na trhu, kde jich bude... Má tam připravenou tu škodovku, vole. Je to víc než dost, nýbrž v některém lesním porostu. Takovému výletu rozhodně nezabrání pouhá dopravní značka, a když nebude na blízku žádný lesník, ale už jede, lesní vole. Pich se zcela určitě podaří. A už jede, vole. Ale ouha, silniční kontrola. Tak stoupan XY ve svých plánech rozhodně nepočítá. Doklad o koupi stromku také nemá. A tak bude muset zaplatit blokovou pokutu. Nezbývá, než hluboko sáhnout do peněženky. Na banány. Přijde to draho. Já by si nemyslel, že to takhle tady u nás funguje ještě, ty vole. Až na 500 korun. Když bude škoda větší, neskončí to jen pokutou. Proti povedenému milovníkovi přírody bude zahájeno trestní stíhání. Proč? Lesníci podobné návštěvníky neradi vidí. Netřeba zdůrazňovat. Já už nejsem moc jako na tom YouTube, ale kde je Patreon, hele, tam je celkem prdel. Stejně jako fakt, že i letos jim budou účinnými pomocníky příslušníci veřejné bezpečnosti. Ty to dej do toho, ne, vole, proč já bych to měl tady, vole, složitě dávat to, ty vole, tak jsi to napsal, tak si to označ do prdele a hoď si to do translátoru, ne, ty vole. Jak si představujete ideální stromek? No, já jsem dost náročný na stromek, ideální, musí být hezky rostlej, větičky od země pěkně do špičky, no. Srovnaný, no a kde chybí, tak si musím nastavit sám udělat, tak, aby to odpovídalo mým představám a hlavně vnoučatům. No, tak. By měl hezky bohatý dokola větvičky. No jistě. Všechny ty... Jinak prosím vás, dřív byl jako smrk normální jako pro pleby, jo. Sehnat tehdy borovici bylo umění. Jedle, přátelé, jedle, to, ta byla na příděli, vole. Jako jedle, mít doma jedli, to už jste opravdu museli bejt, vole, jo. Borovice byla opravdu, jako, to taky bylo těžký sehnat, to taky bylo umění. Drtivá většina Čechů měla doma smrk, prosím. Tyhle názory se mohou změnit už o příštích Vánocích. Příčina? Tahle plantáž teplického okresního zahradnického podniku a takovýto stromek květináči. Tak. Tyhle stříbrné smrky dávají naději, že po novém roce neskončí na skládce u popelnic, ale rozšíří domácí výsadbu na zahrádce nebo přečkají na balkóně do příštího štědrého večera. Teď. Právě snadná příležitost takto získat další přírůstky na severu Čech tolik potřebné zeleně a vlastně i cena 35 korun za 8letý stromek by měly být předpokladem, že tahle nabídka teplických zahradníků se neomezí na letošní tisícovou průzkumovou sérii, ale že stromky v květináči se stanou třeba novým zvykem tradičních svátků. Víca, to sedí, no, to bylo šílený, tyhle. To bylo šílený. Do studia jsme ještě pozvali doktorku Magdalenu Lípovou Dopadle. Z Českého hydrometeorologického ústavu. Prosím vás, pojďme se podívat, jak bude, ty vole. Tabu. Dobrý večer. Abuk, čaute fanoušci. Takže asi Kuba, pokud jsem dobře pochopil. Ty vole, jako... Já mám dneska retro, kdy jsem neočekával nějakou hodnou účast, protože za prvý, koho to do prdele zajímá, že jo, ty děti těžko a vole, sem chodí prostě nějaký, ty vole, nováčci, ty vole, to je, já to nerozumím, co tady do prdele dělají, ty vole. Za všechny příznivce Bílých Vánoc se vás chci zeptat, kolikrát byly v posledních letech opravdu bílé?
To byly zimy, přátelé. Prohledal. Ne jako dneska. Dla jsem záznamy o počasí od roku 1950, tak za těch 35 let byly bílé Vánoce 16krát, tedy ve 46%. A úplně nejbílejší byly v roce 1969 a v roce 1981, kdy i v Praze napadlo až 28 cm sněhu a od té doby bílé Vánoce nebyly. No, to znamená, vole, že se v poslední době otepluje? Nedá se říct přímo, že by se oteplovalo, ale je zajímavé, že nejteplejší Štědrý den byl v roce 1977, kdy v Praze vystoupila teplota na téměř 13 stupňů. Ty pičo, 13 stupňů, vole, to bylo. A ještě teplejší byl první. Stavím se překládá, to je zabíjá. Svátek vánoční v roce 1983 s pražskou teplotou téměř 15 stupňů. A naopak, kdy jsme měli nejchladnější Vánoce? Tak také by se to mohlo zdát charakteristickým, protože to už je hodně dávno, před 115 lety. Pičo. A sice v roce 1870 Štědrá noc, dalo by se říci, zvonila minus 23 stupni. Ty pičo, vole, minus 23 stupně, procej běhu, ty vole. Můžete nám prozradit, jak vypadá letošní vánoční předpověď? Tak v našem ústavu se teď poněkud přepracovává koncepce dlouhodobých předpověď. Jo, počkej, Abuk, jo, takhle. Ten Abuk je taky z Polska. Do prdele, ty vole, tak ty vole, ty má tady polská táhle invaze, ty vole. Do píči, počkej, tak já musím něco napsat, ty vole, do píči. Tak. Wiem i mam nadzieję, że część złotych prześlesz. Tu w Czechach nie ma prądu, jadę do jednostki. Nie ma pieniędzy, wszystko jest do bani. Zdravím tě a doufám, že pošleš nějaké ty zloté. Tady u nás v České republice nefunguje elektřina, jedu na agregát, nejsou peníze, všechno na hovno. Děkujem bardzo. Odpovědí, proto se nezveřejňují, dokud nebude úplně jasné, že nová koncepce je správná. Takže to, co tady teď řeknu, v žádném případě není předpověď počasí na letošní Vánoce. Je to taková úvaha na základě doposud zpracovaných materiálů a podle této úvahy by měly být teploty nižší než doposud, jsou mimořádně vysoké. Dobře. A měla by být poslední prosincová dekáda dost srážková, takže se dá předpokládat, že na horách by měl být sníh určitě a v nížinách není vyloučen. Výkladní skříně, které z oporu vás přímo praští do očí. Ano, tady myslí na Vánoce. U nás zavřeli mi hospodu a nemám příjem. Cholera, taká jest historia. Do prdele, to je příběh. Jo, rozumím. Rozumím. To je v prdeli. Myslanci prodejny vědí. To je v píči. Kurva, no v prdeli. Že při každodenním spěchu každého z nás nám mohou kvalitně posloužit. Ty a vole. Tak zastavíme své kroky a vstoupíme do obchodu. Ale jako, líbí se mi, že má příběh. On prostě, hned jsem... počkej, ale otázkou je, jak to myslí, jo? Ono to vyznělo jako, tam je dvojsmysl. Buď to myslel tak, že nemá kam chodit chlastat, že mu zavřeli hospodu, anebo to myslel tak, že jeho hospodu zavřeli, jo? To je taky jako takovej, já nevím, jo? Ale je to každopádně smutný, že nemá ani 3 €. Chceme udělat radost svým blízkým a právě výkladní... Mě mami gadzie pič alkoholu. Nie mami gdzie pić do prdele. Mi co? Skříň bývá tím. Ty vole, já vůbec nerozumím, ty vole. Okamžikem, kdy se rozhodujeme, že... Jo, další, no, přišel. Právě tento dárek je tím pravým. Už jsou tady dva.
prodavači tu. Ty vole, kukubru, vole, trending, vole, D-Life trending in Poland. Ovládají svoji profesi a vycházejí nám, zákazníkům, vstříc. Bohužel v některých obchodech jsme... Mi neříkejte, že nemáš 14 zlotých, ty vole. ...svědky toho, že slavnostní atmosféru nějak pominuli. Zapomněli snad na to, že Vánoce jsou jen jednou do roka a že vkusně upravená výloha obchodu k něm nezbytně patří. Ta výloha byla super, ty vole. Je neděle, krátce po ránu, vidím, že se chystáte někam na cestu, můžete mě říct kam? Na nákupy nebo na chatu, ale vzhledem tomu, jak je obečená, tak na nákupy. Jdeme do Prahy na nákup. Král. Král. Ty, že v Praze dostanete víc než tady v Sedlčanech? No, nevíme, no ale... Nemáme kde pít alkohol, jo, takhle. Tak. Pieprzyć alkohol, wystarczy wysłać 14 zł, a potem upić się tam, gdzie chcesz, panowie. Na alkohol se vyserte, nie stačí, když pošlete 14 zlotých, pak si chlastejte, kde chcete, pánové. My co netuším, u nás, bardzo špatný. Všetko na píču. Na hovno. Kurva špatný. Zavřeno skoro všechno. A co není zavřeno, tak se zavře do Vánoc. Myslíme si, že by tam bylo větší víc sortimentů a pak se jdem do nějakých speciálních prodejen podívat. Pro nějaké věci pro děti, hračky a různý pro vnoučata. Nevíme ještě, co mi co. Jenže v tom běžném sortimentu textilu, oděvu, hraček a dalšího typičo rozvoj potřebního zboží může sedlčanský... Ty vole, mají tam připravenou otevírací dobu od 8 až... počkej, vole. Bronzová neděle 8 až 12, stříbrná neděle 8 až 12 a zlatá 8 až 13. Gratulujeme. Obchodní dům rozvoj... Děkuji vám. Uspokojit přání. To je zabiják. Ten Google je zabiják. Včera jsem přišel vagon se zbožím a dnes z něj potraviny, kosmetika, svetry a prací a čistící prostředky byly už na pultech. Navíc je nabídka zpestřena o zboží z podniku místního hospodáře. Počkej, já mu ještě co napíšu v rychlosti, počkej, já to nechám poštěně, počkej. A výrobních družstev. Osvědčují se i jiné akce se zahraničními partnery. Nyní bude v Sedlčanech maďarské zboží v hodnotě 6 milionů korun. Pro pohodlné předvánoční nákupy tu vedení příbramské jednoty zařídilo i nedělní prodej. Dnes bylo otevřeno od 8 do 12 hodin. V následujících nedělích bude ještě déle. Vidím podle státní poznávací značky, že jste přijeli sem do Sedlčan nakupovat z Prahy. Jezdíte sem na vánoční nákupy často? Ano, my sem jezdíme na Vánoce pravidelně. Nejenom teda na Vánoce. Protože si myslím, že tady v tom obchodním domě dostaneme koupit to, co v Praze, s daleko lepší obsluhou. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Je Benešov, Kolín. Bychom mohli počítat snad do nekonečna, protože jen na hlavních záchytných pražských parkovištích jsme dnes dopoledne napočítali na desítky státních poznávacích značek různých okresů z Čech a Moravy. No a v pražských ulicích to pak vypadá takto. Vždyť i nejeden pražský řidič tápe za volantem svého vozu v rušném centru města. Nehledě na mnohdy zbytečné dopravní nehody ve spěchu za nákupy. A to už je cíl naší cesty, tak který konečně jsme dorazili do kotvy, řeknete si. Ale ejhle. Spěch, hlava na hlavě, fronty a dlouhé čekání vám vezme náladu hned v začátku. Tak. Je bronzová neděle jedna z možností, jak nakoupit dárky pod... Tak počkej, Vojciech a Kuba. Jak vaše děti byly na obozie pionierów v Upper Bradle v Čechoslovácii. Rok 1988 i změnilem naklejky rozmazujące na długopisy na tyčky. Si pamatuju, jak děti od vás byly na pionýrském táboře v Horním Bradle v Československu rok 1988 a měnil jsem tam s Polákama samolepky šmoulů za propisovací tušky zlatý časy. Čumeček, ale nakonec to v nejednom případě dopadne. Ty vole, to je šilný tady na prdele, ty učíme se polsky. Pražané utíkají nakupovat do méně frekventovanějšího prostředí mimo Prahu a naopak. Řeč ovšem není o speciálně... Ty vole, to
ještě nemusel nosit respirátory, ty vole. V zvaných prodejnách, které jsou pouze v hlavním městě, ale vůbec o běžných pražských obchodech, o nich stále ještě přežívá mylná představa, že jsou zkrátka lépe zásobeny než ty ostatní. O co byl dneska největší zájem? O svetry, polokošile a vesty bez rukávu. Vesty bez rukávu, legendární věc. My jsme víc prodávali halenky, sukně, župany a šaty. Podobné je tam byla labouč, ty vole. Situace je i v ostatních pražských obchodních domech. My jsme si záměrně v tom největším z nich zjistili, že pro běžného sortimentu byl dnes až trojnásobný ve srovnání s všedními dny. Ty z Banské Bystrice okolí, kteří odložili vianoční nákup na poslední chvíli. Pionýr, pionýr, to píči, ty vole, jak se to doprdel řekne. Já byl pionýr. U nás v Čechách už ne pionýři, ne. Kapitalismus na píču. A u nás jako v Čechách cufíl konfidenti, nebo jak se to dopadal říká. Takže všechno na hovno. Zlatou neděli a navštívili Banskobystrický obchodní dom Prior, který je nejstarším, ale aj nejmenším v středoslovenském kraji, se museli sice... Počkej, on má bán. Počkej, vy jste... Jo, takhle rád rozumím. Ne, nemá bán. Ani jeden má bán. Trochu pritláčať, ale neodišli z prázdny. Já nemám, to není košile. Potaškami, aj keď sa záujem kupujúcich sústred, je na typický dar. Maketa si jde svoje, ty vole. Tovar. Hračky, Pět minut má, no to je dobrý. Kletika, kuchynské potreby, či například takéto vyšívané povliečky, které se dnes objavily na trhu poprvýkrát. Na odbyt išli ale aj mrazničky s chlebem. Mesiac v Praze. Tu vůbec nevím, do prdele, ty vole. Proč kurva nepíšou normálně, ty vole? Tak napíš to anglicky, ty vole, do píči. Just try to speak in English. To write something in English. Vničkami. Pouština, ne. Vozu, ako aj nové farebné televíze. Pouština nebrat. Pouština těžká na mě. Sorry. Dnešná neděla byla poslednou zlatou v stěsněných priestoroch starého bystrického prioru. Tržba prevýšila 700 tisíc korún. Na budoucí rok privítají pracovníci prioru svojich predvianočných zákazníků už v novom obchodnom dome, který bude největší v kraji. Ty vole. Také býváte bezradní při nákupu dárků? Já tak jsem na to našli celkem tady, dobrý recept v Sokolovském obchodním domu Výběr. Už na začátku listopadu totiž zřídili poradenské koutky pro všechny kategorie, kterým obstarávání dárků... Ženy mužům v oddělení kovo. No, tak to je paráda, ty vole. Už vím, jak by se dostávala o nějaký kundy soustru. ...udělá starosti. Nejenom vystavu... Muži, žena. ...ale dokáže jí poradit. A co se nám líbilo nej... Má tam připravený sánky, vole. Děti rodičů. Paráda. Pro děti, které chtějí za své úspory udělat radost rodičům, už tady mají dokonce dárky připravené. Pičo, a jsou tam bufy, vole. Dětský bufy, absolutní strop. Dětský bufy, vole. Ne, cenov. Dárek pro maminku, nevím, co tam je to píči. To je, to se vyplatí, vole. Je třeba říci, že ještě i dnes o zlaté neděli, tedy za... Přeprašám. Ty vole, do prdele, Vojciech, nebo Kuba. Já pamatuju, jest magazin Drops po polsky. Magazin Drops jest bylo v komunističném v roce 88. To byl jestego komunističní polský magazín pre dzieci. Bylo to super. Magazin Drops, to byl magazin po polsky. Jo, takhle, Abuk, ty neumíš anglicky, do prdele. Takže do píči. To nevadí, tak slovenština aspoň, jestli umíš slovensky. 5 minut 12 bylo z čeho vybírat. Co byste řekli takhle? Ty píčo, je tam, vole. Video rekorder za 19 800 tetnů. To je... Vojcek, už to jde...
Já jest pamätám, magazín Drops, to bylo dětský magazín po polsky. To je dlouho, hodně. Do prdele, počkej, já to zkusím napsat polsky, oni mi nerozumějí, ty vole, do píči, ty vole. Tak, zaprášám vás, magazín Drops a pap, a pak tam ještě něco bylo, já si to pamatuju, počkej. Já zkusím YouTube, jo, jestli mi pomůže YouTube, jo. To už teda asi nebude, to je strašně... Ne, není. A to už je asi dlouho. Vzpomínám si na magazín Drops. Vysílalo se to u nás v Československu a byl to dětský pořad. Pamětám magazín Drops, byl emitovaný v Čechoslovácii i byl to program dla dětí. Tak, ano. No, I'm living in Pardubice. It's approximately 100 kilometers far away from Prague, east side. Pardubice is not small town, it's like, we have around 100,000 Czechish mansion. Děkujeme. Videomagnetofonu československé produkce pod stromečkem. Magazín, jasný, Vojtěch, já! Jo, přesně, magazín Drops, ano. Do prdele. Jeste go já, starý. Já mám, kurva, mu to musím napsat, ty vole, já mám do píči, ty vole, to já neumím, jak se tak řekne, ty vole. Tak. 41 let. Jo, aby si věděl. A také o letošních svátcích bude u čerpacích stanic pamatováno na motoristy. Do prdele. Na Štědrý den budou v provozu všechna čerpadla se soboty. A jinou Perník. Právně, já, Perník, Pardubice. Ty vole, pojď se, oni znají, ty vole. Expresi, po trajné. Službou, ta, která jindy pracuje. To je prdel, ty vole. Týždě, zavřou v 19 hodin, ostatní v 17. To je dneska v prdeli, ty vole. Na Silvestra a první den v novém roce budou otevřeny stanice s nedělním provozem. No a obrazy slovo patří našim krajským televizním štábům. Tak to na hovno. Vánoční stůl si už dnes stěží dovedeme bez květiny představit. Středisko 115 podniku Sadu lesů a zahradnictví v Hodkovičkách dodá do 60 pražských prodejen květin v těchto dnech 35 000 vánočních hvězd, 8 000 azalek a 5 000 fialek květináčí. Ty pič azalky, vole, trhala azalky dynamitem. Vedle toho připravují další sortiment řezaných květin, včetně 350 000 narcisek. Ve vánoční špice zde pomáhají... To tak nějak, já třeba ten, já tedy úplně jakoby off topic, ten magazín Drop si pamatuju, protože jsme buď jsme chytali polskou televizi, což je možný, a nebo co to vysílá u nás, ale myslím si, že vzhledem tomu, že to tady nikdo se nepamatuje, tak to znám asi jenom já, no, do prdele tady. Práci z Učňovské školy zahradnické, kteří připravují květiny k distribuci. Vím, že to začínalo, taková byla tam písnička a samozřejmě byla polská. A moje tam mysleli takový americký dětský seriály, jo, který tady u nás neběželi. Jo, a zaprášám vás, magazín Drops, jo, a zaprášám asi pozývám vás, jo, na magazín Drops, jo. Takže to bylo dobrý, no. Co si pamatuju ještě, ty vole, to už je hodně dlouho do píči. Zájem je především o krásně červené. Jo, takhle, on si asi myslí, že jo, takhle, aha, takže, do prdele. Abuk, Pardubický, to není, prosím vás, myslíte tomu, že pardubický perník neznamená pervitin. Jo, tak to jsme se nerozuměli. Já myslel, že právě víš, jako že pardubický perník, jako že to není perník, vole, jako pervitin. Ty vole. O
no, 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 no. He tried it. A ne tenhle perník, ty vole! To je na hovno, já to seru, ty vole. Vánoční hvězdy, který se letos vypěstoval díky zvýšené poptávce o 5000 kusů více a nakonec ještě rada od odborníků. Populárná šugrovinka, ten zabiják! Kdo se touto květinou těžší... Já to seru, ty vole, to je komedie, tady, ty vole. ...v teple, dá do misky a zalévá jen dvakrát týdně. To je komedie. Jak by měla vypadat ta pravá štědrovečerní tabule? Tak rozhodně by měla být bohatší. Tak. Tak trochu poetičtější, než při jiných slavnostních příležitostech. My friend show me Bravo magazine. I have no Bravo magazine. I am too old for this shit. Vycházíme z předem vybraných jídel, které... Drops emisia TVP, jo. Do prdele. Tady. Vítám vás, děkuji bardzo za zaproszenie. I my też, panie Marku, cieszymy się, że pan do nas... No, to je ten pták skruvenej. Ale já myslím, že bude znělka nějaká, nebude. A jak viete, to vám připomne, to je pan Marek Věrník, známý dzienníkař. Tam chybí znělka, to je škoda, to je škoda. A to je ono, to je ono, to je ono. To je ono. To je ono. To je on, Drops, ty vole. To bylo šílený, ty vole. Jsme si naplánovali. Ač tabule má vypadat bohatá, nesmí působit přepláceným dojmem. Začínáme příbory. Ty by měly být umístěny tak, že na pravou stranu talíře položíme nejdříve masový nůž, vedle něj rybí nůž a ležící na polévku. Ty pičo, rybí nůž, more. Jsi to tvoj YouTubiony, co? Do prdele. Ty vole, ani hovno, já nejsem nějaký youtuber, ty vole, kurva, já, ty vole, jak jim to říct, ty vole, do píči, ty vole, já nevím polsky, kurva, ty vole, ta polština je na hovno, ty vole, oni mají všechno jako divný než u nás, ty vole, nebo to je jedno, do prdele, já, nine youtuber, nine, já streamer, jenom, do píči, to asi blbost, jako říkat Polákovi jako něco německý, že historicky to je dobrý, ale já ne stream, ne youtuber, ne. Na levé straně talíře by měla být masová a rybí vidlička. Nahoře před talířem pak... Dziękujem pěkně, generál. Může být vidlička na moučník. Dzięki bardzo. Eventuálně lžička na zmrzlinu. K rybě podáváme bílé víno. Proto by neměla chybět číše na víno, eventuálně sklenka na pivo. A pokud budeme podávat moučník, sklenka na sekt. Tak. Ještě připomínám, že kávu podáváme zvlášť po večer. A po kávě až. Teda po kávě. Kávu a k ní podáváme zásadně sifon. Tený stůl. A ještě perlička. Pokud se... To není dobrý takhle s tou svící, vole. To není dobrý, vole. Bude podávat drůbež, je podle gastronomických pravidel dovoleno použít vlastních rukou místo příboru. Tak. No a to hlavní, které se na stůl prostřít nedá, je dobrá pohoda. Ty piče, mají tato cukrový, poctivý cukrový, ty vole. Klid a srdečná atmosféra. A k tomu patří jeden drobný... On se ptá na muziku, jo? Jo, už to vidím. To ona si nechce poslat, ale tak počkej, tak já mu tady odpovím. To se ptá Vojtěch, ne? Postřeh.
Štědrovečerní stůl by měl být výrazem vzájemné úcty tak. Všech těch, kteří za něj usednou, a to by se mělo na prostřeném stole to je konec tady, ty vole. I v těch nejmenších detailech. Ty pičo, vole, tak to bylo... Hoši! Tak tohle jo, vole. Co to kurva? Co to je? Co si to broukáte? Vy se nepamatujete? Jo, vy myslíte... Zahalme se ty vole. Já byla tenkrát tak dlouho sama. A já jsem se vrátil z uměleckého turné. Konečně doma. Do prdele. Po dlouhé době jsem dvakrát zaťukal na dveře. Třikrát. Máš pravdu, třikrát. To se posral. Už to bude rok, vole. To už bude rok, co jsi mi z vlaku mával. A teď najednou kručí přede mnou. Trochu vázne hlas. To se občas stává. To se někdy stává. Taky hned co říct. Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já? Jsem zdráva, jak se mám? No žijem, jak se dá. Mamo, to je pro ty bony, ale za šestku. Bony. Znáš to přece sám. Aha, takže po pětinu. Táhlo tě to sem. Další z řádky frází. Nebo bony, nějaký ne. Ať vzdále nastavil, vlastně si tu byl. Párkrát také psal jsi, jak ti hrozně scházím. Brzy však já vím, vývil se si s tím. Kudá. A ty se ptáš, co já, a jak mi měla být. Když ten, kdo zůstat má, ráčil odejít. To člověk nechce spát, nic mu nechutná, přes mou kurku. Ptá se. Co já? Co ty o tom víš? Jak rok zvolna mí, jak se dlouží stín, svátky bez hostin. Tak. Co ty víš a znáš? Co ty víš? Jak se hostost stíní, do čtyř holých zní, když se připotí. A ty se ptáš, co já? Je pozdě, jak se zdá, tenkrát se směr ptám. Chudá. Jak rozumět ti mám, jak chápat slova tvá. Taky byl jsi sám. Ach, ty se ptáš, to já. Ty vole. To je v prdeli, ty vole, to je let. Tak tě tedy vítám. Vidět jsi mě chtěl? No a teď zase bych šel, co? Já tě nezbudám. Co když někdo svítám? Někdo? Co já vím? Ty pič. Možná i tvůj syn. A ty se ptáš, co já? Ty vole. A ty se ptáš, co já? A
se ptáš, co já? To prdele, ty vole. To prdele. Ty vole. Ty vole, co to kurva? Do prdele Magion, ty vole. Do prdele. Jančařík tam bude, vole. Ty pičo, vole. Je tam? Ahoj, já si to tady musím všechno přepočítat, spočítat, jestli je to v pořádku. Já vás všechny vítám srdečně. Ty pičo! Magionu. Jste tam všichni? No tak je to prima. Víte, že tady v RKD více vždycky, právě kolem 17. hodiny, vypukne velká sběratelská vášeň a mánie? Ano, ano, tady se sbírá. Ty vole! No, co je na to vlastně divného, vidíte, protože sběratelství bylo mezi lidmi vždycky. Sbíralo se od jak živa a sbíralo se ledacco. Tam už chybí mezi vášnivé sběratele, jenom papaliny, ty vole. Velké dějinné osobnosti, třeba, jen tak namátkou si vzpomenu, Karel IV., Rudolf II., nebo tenhle ten Albert Einstein taky, že nevíte, kdo to byl? Ono vám to tatínek určitě rád prozradí. Napoleon Bonaparte byl taky velkým sběratelem a tak dále a tak dále. No, ale zpátky sem k nám do naší RK9, odkud pro vás vysíláme. My taky sbíráme. Víte, co my sbíráme? To vyhrabal? My sbíráme pohádky, ten telefon levo. Příběhy, fóry a to všechno ještě okořeníme zážitky našich hostů. V tom je ta naše velká sběratelská vášeň. Tady, co vidíte před sebou, jsem si takhle schromáždil před sebou, tak to je připraveno na dnešek, ale je to jenom částečka naší veliké sbírky. Tak a teď vám něco ukážu. To byly časy, vole. Ale tady ta krabice, prosím. A je to pryč? Je úplně prázdná. Úplně prázdná. Vy si myslíte možná, že došlo k nějaké loupeži v naší sbírce? Nedošlo. Tady v té krabici byl připraven první dnešní příběh a ten už je samozřejmě pro vás, jak si, abych tak řekl, na stroji. No a kdo přijde první do našeho Magionu z naší sběratelské sbírky? Ty vole. No samozřejmě, že Denis. Denis, to mě nezajímalo, ale že vždycky... 10% větší tah než jiné srovnatelné vysavače. Co to kurva? A ohromující apetit. Co to... Nestlé vybírá pouze ta nejlepší kávová zrna, která pak pečlivě upraží, aby vám nabídla dokonalou... Ty pičo, reklamy, ty vole, to jsou už nějaký nový, ne? Nescafé Classic, káva jak má být. Jediná lžička vám během okamžiku nabídne aroma a chuť dokonalé kávy. A tak každý den můžete vychutnat požitek z kávy, přinášející pocit nové svěžesti. Nescafé Classic. Ty vole. Jak má být. Ty vole, majte na to, vole, ještě výraz, ty vole. Co to dopadlo? Kdy poručíte ledu? Nějaká lednička, ne? Nebo něco, ty vole? Slyšíte příjemný. Ne, myčka, ne. Tak ty nevím. Whirlpool, jo! Pocítíte rychlost tepla. A nepřetržitou sílu energie. Představte si fantastický svět Whirlpool. Whirlpool přináší kvalitu do života. Do prdele. Jak tam nese tu vrigli? Vrigli spermy přímo do huby. Ty pičo. Originál Wrigley Spermint. Jenom jedna svěžest je ta pravá. V balíčku se šipkou.